Tak jo, tak dámy a pánové, já vás tam u dnešního speciálního debaklu. Já jsem se vrátil zpátky z Vysokých Tater, bylo to úžasný. A mám tady s sebou zase Tima, který se vrátil z a řekne nám něco o tom, jaký to bylo, co máte čekat a jestli to vyhrál nebo ne. A máme tady dneska speciálního hosta místo sváti, který se zasekl v Ostravě na Kalors a je to Markin Rota. Ahoj Markine. Zdravím, zdravím. Já jsem chtěl ukázat mýho pindu hned na začátek. Martin se zasekl Krásný. na colors v Ostravě? Cože? Svátě. Ty řekl, že Martin, ty jsi řekl, že Martin se zasekl na colors v Ostravě. Jo, tak svátě se tam zaseknul. A dneska budeme samozřejmě řešit ty zásadní témata okolo amerických voleb, takže to je, uh, co, co, se dělo s Trumpem, co se bude dít s Bidenem, jestli se s ním bude něco dít. A máme tu spoustu takových zajímavých sekundárních věcí, které bych chtěl pak ještě probrat. Nicméně teda začneme u tebe, uh, týme, Tyme. Co to prostředno? Jak se tam vůbec já... jako dostal třeba? Co to je? Nebo co to no. je prostřeno? Ano. Tak já se dnes nejdřív zeptám Martina, protože Martin Prej neví, co je prostřeno. Martine, typní si, co by mohlo být prostřeno. Ne, je to jako prostřeno, to je taková ta věc, co, co Kazma. Ano. ano. Ok, dobře. Takže jo, tak počkat, tak to, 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 to vím, hele. Tak to, že tam, jsou hosti, přijdou nějaký lidi teda, jako, a ty máš nějak pohostit a následně takhle to je prostě rotace kolem těch hostů, co přijde, každý jenkoho pohostí a je to strašně cringe. Přesně tak, úplně a do okay, Je to jako, že v Británii se to jmenuje Dine with us, jako yes s námi, ono to je docela hezky vysvětluje, co to je. Večeř. A, mm -hmm. jo, jo, a ono to bylo fakt jako zábava, protože jsem se podle mě naučil strašně moc typů a triků na to, jak působit na kameru, abych se zaprave nestrapňoval, ale zároveň, jak bych se mohl naučit strapňovat ostatní lidi. To je strašná sranda. A protože vlastně ta produkce celou dobu chtěla, abych pohořel. A bylo to fakt vidět. Jako fakt to bylo vidět, že oni chtějí, aby si měl nějaký klipy, nějaký vtipné věci, které oni potom můžou natočit. Takže na základě toho se odvíjelo prostě to, jak se ta show natáčela. A je, jako to, tak to fakt zajímavý jako pocit jako vidět tohle z toho vlastně, jako na vlastní oči. Mhm. Takže jsi to užil. Já jsem se to mega užil, fakt jsem se najedl. já bohužel mám podepsanou smlouvu, kdy vám nemůžu prozrazovat skoro nic. Jediný, co můžu říct, je, že až vyjde ta. Moje... ha. <laughs> ano. Už, už, to vím. Už to prozradil, Vyšel. no. Hmm. Ale jako, že jedna věc, která je třeba zajímavá, je, že až vyjde ta moje epizoda 26.10., tak tam bude jeden moment, kdy jsem se fakt strapnil. To teda jako přiznávám dopředu. Hmm. A ale jako ne mojí vinou. Jakože já jsem to neposral, prostě se stala situace, kterou jsem nemohl předvídat a no prostě bylo to takový nepříjemný. Ale bude to maximálně třeba tři minuty, jenom jako debilní scéna. <laughs> to jako Takže za... to bude celý díl stavěný kolem toho, chceš říct. A tak to, ne, to bude pravděpodobně sestřihaný. Ty boj, no to, jakože kdyby to udělali, tak jsou fakt zmrdi, ale jako myslím si, že ne. <laughs> no, tak to je brutální. Jako za tři měsíce, tak to je teda hodně dávno. Ty, oni to přetáčejí takhle brzo. Přesně tak. Tyjo. oni ty konce to a můžu vám aspoň prozadit vtipnou věc, a to je, že jak v téhle epizodě, tak i v epizodě předtím, tak tam vždycky vzali nějaký starý paní, který nevěděli, jak se vyslovuje cheesecake. Takže jedna ženská to vyslovila jako shitcake, mm -hmm. a druhá to vyslovila nějak jako klasicky, že... Chizekake, myslím. Myslím, že, myslím, že ne chizekake, ale nějak podobně jako debilně, že chizkak, nebo něco takového. Mm -hmm. Bylo to dobrým. Takže, takže prostě jako vrchol komedie, jako prostě absolutně super. To je taková ta mm. věc, já nesoudím lidi, kteří se účastní, ale rozhodně soudím lidi, kteří na to koukají. Mm. Ale, ale fakt hodně lidí se na to kouká. On to má třeba jako milion lidí, vidí každý ten jeden jako díl. To je úplně brutální množství sledování. No tak samozřejmě, jako má to strašně velký dosah. Já jsem byl docela překvapený tím, co kolik lidí se kouká na ten Survivor, kde byl Mikýř, že jo? Taky neuvěřitelný to vidělo, to finále prej vidělo třeba 2 miliony lidí. Mm -hmm. Neskutečný. No. no. A potom ještě zajímavá věc je, že já jsem na tím jako přemýšlel, protože já jsem se tam hlásil ze dvou důvodů. Za prvé, protože mě to jako bavilo a chtěl jsem udělat takový meníčko, jaký jsem udělal. Ono to bude docela vtipný, až to, až to, uvidíte. A za druhý, protože jsem tak trošku jako i chtěl udělat si reklamu. A fakt, že jako valná většina lidí, která se tam hlásí, to dělá přesně z tohoto důvodu. Mm -hmm. jako, že byla prostě jedna holčina, nebudu říkat jako podrobnosti, která má biznis a ona si ho tam jako krásně zpropagovala, stejně jako já jsem si tady zpropagoval ty moje svoje studio, my jsme je doslova jedli tadyhle za mnou mm -hmm. a všechno je prostě hezky natočený. Nebo to asi no. Petře, přihlaš se tam, je to fakt... Já, nezal. já neumím bařit. to není dobrý nápad, čověče. Já taky ne, to je v pohodě. No ale jako já fakt jako neumím vařit. Já zvládnu úplně ty základní věci, jako je, že dobrý, jako osmahnu nějaký jako přílohy a tak, ale ne, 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 ne. <laughs> Tak zapomeň na seriózní věci, nech se, Martin nerudí. No, já se nerudím, jsem v pohodě. Já mám, já mám celý, celý večer, musím se tady zapnout faktory, jo? nikdo to neudí, ale to je úplně v pohodě. <laughs> já tak to uvidím na Discord, ale jinak jo. Hele, tak hmm. pojďme, se podívat, pojďme se podívat na hlavní téma dnešního dne a to je teda celkově Trump, jo. Hele, já tady nebudu asi unavovat lidi tím, že bych detailně říkala, co se všechno jako stalo na začátku toho, protože věřím tomu, že to všichni víte. A pro ty dva lidi, kteří byli teď 14 dní dovolení, tak prostě ve zkratce na předvolební meetingu Trumpa v Pensylvánii, tak prostě jeden 20-letý kluk na Trumpa střílel a nezabil ho opravdu jako u vlásek, jako doslova o pár milimetrů. já jsem viděl potom nějaké jako balistické zprávy a nějaký AI simulace, je to tady neuvěřitelný, jako, že to jako, že ho netrefil doslova o ucho. A teď samozřejmě to spustilo strašlivou jako lavinu všech možných konspiračních teorií, že za to můžu jako demokrati, že to objednal Biden. Potom, že ten střelec, je registrovaný republikán, ale vlastně to je demokrat. A o jsme se spolu jako Markina i včera bavili, že to mělo i nějaký vývoj. A teďko teda, já vás asi nechám mluvit a zkuste mi říct nějaký vaše jako pojmy, dojmy za ten poslední týden. Z celý, jako z celý té kauzy. To začínáme, ale já jsem takový, já jsem takový mm. skoro bez, nebo bez názoru. Já, já, mám takový jako možná moc nudný názor, jestli něco. Jo, já si myslím, že tohle je krásná ukázka toho, kdy a jsem si uvědomil, že je fakt dobře, že nemám Twitter, protože kdybych měl Twitter, tak bych už byl dávno zabanovaný za svoje názory na tohle téma. Takže i v rámci tohoto podcastu budu tak trošku jako se omezovat. A asi nejvíc zajímavá věc toho celého, co mi jako, tak to bylo úplně zřejmé, jak jsem viděl tuhle zprávu, tak prostě všichni, každý, kdo má prostě mozek, si uvědomil, že Trump vyhraje další volby, hotovo, prostě tečka, tohle je, jo, to je prostě jako strašný vin, Ale co mi přijde zajímavější, je reakce valné většiny prostě republikánů, a jakým způsobem jsou strašně pokrytečtí a blbí. A tímto myslím jako fakt, jako chci to říct velice explicitně, ti přední američtí republikáni politici jsou strašně nekonzistentní a vysvětlím jako několik příkladů. For instance, jo, no, jakože když v minulosti docházelo k nějakým politickým, k politickému násilí, například na manželovi Kamel, ty, Nancy Pelosi, což je předsedkyně demokratické strany, Jo, že byl prostě jako, pokud se neplatou nějaký, co to bylo, nějaká auto nehoda, že to jako bylo za schválně za politických důvodů, uh -huh. tak si všichni dělali strandu z toho, že ha, ha típek možná chcípnul, haha, zaslouží si to. A teď konc tady, když někdo udělá na internetu vtip o Trumpovi, tak je to jako hned cancel. Jo, že jako na internetu teď konc každý jeden liberál, který se pokusí napsat něco proti Trumpovi, tak dostává takovou míru prostě hejtu, že ho aktivně lidé se snaží vyhodit z práce, lidi se ho aktivně snaží deplatformovat a tak dále a tak dále. A, a přijde mi, že tohle je prostě ukázka toho, jak e, většina těch lidí nerozumí za a, jako, neumí si udělat ani humor z Trumpa a vnímá ho čistě jako vůdce a nějakého charismatického lídra, kterého milují a nikdy v životě nechtějí, aby ho někdo nadával. Mm -hmm. Zajímavý. Mě to přijde, že to je jako by, na obě dvě strany, jo? ale asi strašně záleží. Tak, tak Marko, já... zajímá tvůj nudný názor. Ale... Ne, ne, tady hned jde o to, že ono, co se týče toho vyhrání, vyhrání z volby, jako je, to, je to taková ta věc, kterou uh, mám pocit, že to je ten, ten obecný názor, který říkal absolutně každý. Jako jedna z takových těch jako nejdůležitějších, že to jako povede hned k vyhrání. Přičemž historicky my víme, že to tak úplně jako nefunguje. Jo? Máme, máme asi stejný počet případů, kdy lidi na základě toho vyhráli volby a na základě toho prohráli volby. Ono jde o to, jak to budeš používat. No jako protože jedna z věcí, ty to můžeš používat yeah. jako unifu, unifikujícím způsobem, to znamená, že to použiješ chytře, že se přitáhneš ty lidi k sobě a tak dále, což podle mě Trump prostě nedokáže, jo, to znamená, že, víš co, že řekneš, OK, ale ta retorika fakt zašla moc daleko, musíme se víc opřít do toho, musíme se víc jednotit, musím sáhnout na tu druhou stranu a vykročit. Nemusíš to dělat, ale můžeš se tvářit takhle. A tím jsi přesáhnout schopný přesáhnout tyhle, ty, tyhle ty lidi a tak dále. Ale potom to můžeš udělat tím super hyper tím, že začneš všechny obvinovat kolem sebe. A to, jak obvinuješ všude kolem sebe, to není ta výherní strategie ve většině případech. takže samozřejmě tohle v žádném případě neříká, že, že vyhraje, tohle v žádném případě neříká, že prohraje, jenom to říká, že, ohledně, toho, jak tyhle ty věci jako fungují, takže se to prostě dává jako instavin tak jako ten historický, historický precedent tam úplně jako není, že to je Instavin. Dobrý video na tohle to má William Spaniel, to je, to je politický, no, dělá, dělá, mezinárodní vztahy, je to vyložený profesor, profesor, který tímhle tím se zabývá a v podstatě jako ukázal, že i z hlediska preferencí, když se člověk teďka koukne, tak ty preference se extrémně nehnuly. Jo, jakože to není tak, že by najednou Trump vyletěl u všech nebo tak. Jo, jako... Jo, hnulo se to nějakým způsobem, ale když se koukneš zase na jiný lidi, mm -hmm. na který byl udělaný atentát, tak se hnuli podstatně víc. Protože problém samozřejmě Spojených států v tuhletu chvíli je, že do nějaký míry ty karty jsou hodně rozdaný. Jakože hodně, hodně rozdaný. To znamená, že pokud už nesnášíš Trumpa, tak už nesnášíš Trumpa. A pokud seš okay, pokud jsi schopný tolerovat Bidena, tak už toleruješ Bidena. Což jsou v podstatě ty dvě úrovně, které tam máš. Já takže tady bych to Tohle je asi, asi jako neironicky nejhorší analýza, kterou jsem o tebe kdy v životě slyšel. A to, já, teda, a to se... já teda s Markinem souhlasím v tomhle, ale vysvětlím, proč. Jo, já, já, já to doplním tak, že podle mě není to o tom, že by Trump vyhrál ty volby jenom kvůli tomu atentátu, ale tam je to o souhře toho, že ten atentát mu pustil preference a zároveň demokrati mají strašně proti kandidáta. Takže kdyby Trump šel proti někomu, kdo je podobně silný jako on, tak ten atentát mu ty volby nevyhraje. Ale tam jde o to, že to je za prvý atentát a za druhý jde proti Bidenovi. Tak jsem to chtěl říct. Ale se... jako, tak, to, tak jestli můžu na to zareagovat teda v tom případě, protože Aha. Já jsem poslal teď do chatu link, jestli bys si mohl Petře otevřít. Je to Twitterový status, kdy jeden jakože politický komentátor na Twitteru prostě vysvětluje, jakým způsobem narostly preference Trumpa v porovnání s Bidenem a jde vidět, že v těch největších swingových states Uh, to znamená prostě státy, kde se jo, jo. nejvíc záleží o... Michigan, Wisconsin a tak dále, no jasně. Uh -huh, Nevada, Pennsylvania, Arizona, jo. tak ten posun je neuvěřitelný, ale jakože ko kolosální a vychází to z každý jedný... Jako, a to je jenom, jenom jeden tady set dat, který ukazují na, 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 na internetu. Uh -huh. A to je podle mě jako zajímavější, je, že uh, co způsobuje důvod, proč podle mě, jako Martin má pravdu, že v historii jsou případy, kdy někdo byl postřelen, nebo respektive kdy někdo na někom bylo spáchano politický násilí a nebylo to vnímáno pozitivně. To pravda je, to jako to ti nerozporu. Co je ale pravda je, že když se koukneš na 21. století a vezmeš to, že političtí lídři byli tímto způsobem napadeni, tak tam už teda jako už neznám případy, kdyby byl někdo politicky napaden a nevyužil by to pozitivně, protože co ty uděláš je, že ještě víc budeš rozdělovat tu společnost a říkat, vaši fanoušci a vaši podporovatelé jsou zmrdi, vy jste ti zlí a uděláš ze sebe strašného frajera, protože ty si přežil ten antentát. A bylo vidět, že FISO získává teď obrovskou podporu, to, že oni strašně vyletěli před, nebo ne strašně, ale jako vyletěli procentuálně před eurovolbama, to samý teď podle každý jedný průzkum a preferencí demokratů, tak jako jde to tak vidět, no. Jo, ale tohle to je jako to je teďka, Jakož no, ten, problém, ten problém je, že tohle musíš jako, že to musíš zaručit to, aby Trump třeba teďka přesně jak měl ten jak, jak měli ten úžasný jejich sraz, kde si pokecali, to tak by čili. Trump nesměl mít nesměl mít tu před jakože ten ten jeho proslov, který měl, jo že ten, začátek docela jako pěkně uhrál, jako kdy, prostě přesně využil to jako nádherně k tomu ke svým účelům a potom následně začal dělat přesně tu svoji tu typicky jako retoricky rozhazující politiku, jo, která jako o to ví zase... To prostě tohle jo, to funguje, ale jde to, že to funguje na ty, na ty konkrétní voliče. Tady jde o to, že to znechutí zase ty další. Jako tohle není, to je prostě zase, to, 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 že se, z toho dělá, jako ten instaving, který se tady z tohohle toho dělá, je prostě, jako v první řadě, absolutně jako no brain, každý mu to dojde, jo, jakože analýza, jako která je, která, říkám, je podstatně složitější a myslím si, že tady se jako ignorují ty, ty, další, jako, jak bych to řekl, to, co se bude dít dál, jako tam, tam já, se řekni, který to může pohnout. Řekni mi proměné, které ignorují v téhle analýze. To by mě já, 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 mám ještě jednu Ampa. otázku s dovolením přímo k tomu, jestli můžu. Jo. Uh, a prosím tě, uh, můžeš mi říct něco konkrétního? Kde byl Trump na tom mítingu uh, v té své retorice útočný? Já jsem to včera slyšel úplně celý. Já jsem viděl i tato ten status od ČT, že se vrátil k útoční retorice. A jako můžu ti odpřísáhnout, že tam nebylo nic. Ten hodinu ne, to... a půl dlouhý proslov Trumpa byl velmi pozitivní a on se tam dvakrát píchnul do demokratů a to bylo všechno. Ne, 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 já spíš, já, spíš já. Mluvím, mluvím, o tom, že se dotýkal těch témat, který jestli něco, tak lidi velice odrazují. Jo, to je spíš ta, ten, ta věc, že, prostě, že, že ten, ten, problém je, že když prostě připomene určitý, určitý ten typ témat, což uh, v tomhle případě on líznul, tuším, uh, což interrupce, a věc, jakože prostě ty, takový, ty, takový ty věci, které hodně jako polarizují lidi, Jo, tak tam, tam, máš ten, tam, máš ten, problém, že zase jako některý lidi že uh, se zase cítili těmhle tím vyloučený, že když to je zbyš jako prostě v tomhle. Jako je to, je to pravda, že, uh, je pravda, že ty, ty, specifický, ty specifický části ti teďka, ti teďka napovím, to je, to je velký, velký, selhání na mojí straně, ale prostě, prostě zase, uh, de, de, ten, problém, ten problém nakonec, který tam máš, jo, že na všem, jako na vše, všechny ty věci, které bohužel v té politice nakonec jsou, a hlavně u těch lidí, kteří nejsou rozhodnutí, tak jsou stejně jako rozhozený na pocitech, že? Jako řekněme si upřímně. No jestli, jo, ty stejný to state a tak dále. Všechno záleží na tom, jaký z toho, kdo bude mít pocit. Ledi, lidi, lidi, určitě hlasují pocitově to rozhodně, ne logicky. No ale, ale teď, to je no. nahrává podle mě mimo mý perspektivy, protože ty máš z toho no. fotky, kdy Trump jo. je jako zřejmě takový ten, že jo, líder, co prostě je schopen přežít atentát. Ukazuje to takový, že tohle je podle mě intuice. Nebudu pracovat nutně s odbornými daty, budu pracovat jenom s tím, jak já vnímám politické realie. Jako valná většina lidí, která volí Trumpa, ho volí na základě toho, že je to prostě charismatický lídr. No. A on si tohle charisma tak neuvěřitelně posílil, že z toho určitě prostě vyhraje. Ne, ale to je. To je, to je problém, jakože jo, ale to, to maximum, já si myslím, že dosáhl jako plný saturace. Jo, jakože to, to, tam, tam, jde, tam, jde, o to, jakože ty lidi, kteří jsou schopní ho volit na základě toho, že je charismatický lídr, jako je určitý maximální počet, Ale myslím si, že jako maximálně to saturoval. Jo, já, já doplně Markina, jo, uh, já už asi konečně chápu. Tam, totiž nejde o to, že by si teď dokázal přesvědčit ty zarytý voliče demokratů, že by šli volit Trumpa, ale posílíš u lidí, kteří jsou nerozhodnutí a posílíš u pervoličů a posílíš u lidí, kteří by nešli volit. A teda samozřejmě to hlavně drivuje i tvoje voliče, jo. A teďko asi nikdo z nás jako procentuálně nemá tušení, kolik to je lidí, ale rozhodně jako Trump teďko vede. To je pochopitelné. Jo, to je jako absolutně to. ten, problém, ten je, zase, jaký témata se potenciálně vyrodějí, Jo, jakože ohledně toho, který, ve kterých zase jako ty, ty lidi může ztratit. Jo, ten, problém, ten, problém, je ten, že tohle je efektivně je to furt vlna. Jako jsem silný vůdce, jsem super, přežil jsem tohle, Bůh, Bůh, mě chce, hasiče nesnáší, ale prostě to jako, chápu, chápu tady tohle, že takhle bude fungovat, ale prostě jako Jo, to je schopný i tady tuhle to jako udržet do těch do, do, do těch voleb, anebo prostě, nebo se tam vyrodí zase téma, který jako mnohem víc tím mobilizuje potenciálně tu jako protější vázi, že jo. Ještě teda, jo, můžu, je tady... ještě teda můžu jednu věc a teďko asi i na téma. Hele, pořád se bavíme o Americe, kde je ten strašlivý pravěký systém volitelů, že jo. Takže hmm. i když to Trump vyhraje jako na popular vote, na počet hlasů, tak nemusí ještě pořád vyhrát i volby, že jo. Jo ale řekněme si upřímně ty popular votes jak bych to řekl, jestli něco, tak ty volitelé jsou lepší pro republikány obecně. Jo, to znamená, že ve většině případech jako by bylo by to sakra zajímavý, kdyby dokázal vyhrát populární republikán, vyhrál populární hlas a nevyhrál by to jako tu electoral college. To bylo sakra No, jsou ty případy u demokratů? Co ale nemám. nejsou ty příklady u, u republikánů. <kým> jo, v republikání. Když, se, když tak včetu možná dohledy, tak já mám pocit, že byly, ale to je jedno. A to je, jako, že takhle. Je, to, je to minimálně, minimálně tuším, od Regana. Jakože ta statistika, hmm. že od Regana se to, se to stalo, uh, snad třikrát se stalo, že by, že, nebo dvakrát. Okay, jo. Žem, já, vím, že že někde... jako, já vím, že jsou minimálně jednotky případů, nevěděl jsem, jo, mm. ale jasně. Mm. No, každopádně, jako ano, souhlasím s Martinem, že ten systém spíš nahrává republikánům, nevěděl jsem, že tak moc, jako statisticky, jak ty popisuješ. A a otázka je, že ano asi nejspíš vyhraje, nebo já mám pocit, že je docela zřejmé, že vyhraje konc ty volby. pokud by odstoupil Biden, to mi přijde, že spíš jako otázka politické analýzy, která mě zajímá, jestli je šance, že odstoupí nebo nenakonec. Mhm. Ale v obou případech, jako v obou případech je zřejmé, že kdokoliv nahradí Bidena, tak nebude mít kapacitu v tuto chvíli nahradit nebo porazit Trumpa prostě za pár měsíců. Ale já já s tím taky souhlasím, jo? Jako, ale do té do míry, zase dneska, dneska, jsem poslouchal vláda uh, Vlada Vexlara, si jako jestli znáš, jako, že to je uh, politický filozof, Uh, z, uh, z Ruska původně, pak se přes, přestěhoval do Izraela a následně, následně Británie. A ten, ten člověk, jako, myslím si, že jako jeho analýzy ohledně hlavně pocitových věcí, a co tím myslím je právě, protože dělá tu politickou filozofii, takže spíš jako záleží, záleží hodně na těchto těch věcech, tak jako jedna z věcí, co on právě jako dneska, je, že si myslí, že tuhle chvíli, víc než kdy předtím, tak demokrati podle něj mají jakoby šanci nahradit, nahradit Biden a tím způsobem jakože vítězně nahradit. Jo, jakože, že Aha. prostě někteří právě ty věci, na kdy on i právě referoval na, to, na, tu, na tu jeho teďka, na ten jeho proslov, já si myslím, že tam jsou prostě věci jako akupunkturní body, řekněme, na který jako demokrati, kdyby odstranili Bidena, jsou schopní zatlačit u Trumpa a tím jako vy, vyhodit toho jejich jako potenciálně jiného kandidáta. Osobně já to tam nevidím. Jo, jakože osobně prostě si myslím, že stále, tak jak, tak jak jako je to blvá sáska, jít na Bidena, tak si myslím, jako, že stále si myslím, že má nejlepší šanci, jenom na základě toho, že jako z hlediska, z hlediska praktičnosti politiky taky je velice efektivní, jo, že prostě ten jeho tým a tak dále, že prostě on kdyby byl v komatu, tak prostě ta politika jako funguje a ve skutečnosti má věci za sebou. Jo, jakože jde vidět, že jako, když se člověk na to koukne, tak byl schopný protlačit strašně moc věcí, udělat moc věcí. Jo, jakože to, že jako byl překvapivě efektivní. Jo, což on teda bere mm -hmm. jako základ jeho vlastně je i kampaně, že v podstatě Jasně. je to o tom, že hlavně ukazuje, hele, ty věci já jsem dělal, evidentně jsem schopný stále, ale samozřejmě ten, ten oblak toho jeho kognitivního jako poklesu je dost, dost velký problém, že? Já tak k tomu doplním jenom nějaký kontext, který jsem dneska, dneska zaregistroval, který je strašně důležitý, jo. A ono je samozřejmě pochopitelný, že musí někdo jako si spočítat, jestli s Bidenem mají šanci to ještě pořád vyhrát, a nebo musí teda na tom dalším demokratickém sjezdu nominovat někoho jiného a případně koho. Ale pak je tam ještě jeden zajímavý rozměr a to je to, že naprostá většina lidí, kteří darovali nějaký peníze na kampaň Biden-Harris, tak je darovali na kampaň Biden-Harris. A v momentě, kdy by si vyměnil toho nominanta, tak musí ty dárci znova potvrdit, že ty peníze chtějí poslat, anebo se je musí podle zákona vrátit. Jo. Takže je tam takový docela zajímavý rozměr, jako i finanční, že by najednou mohli demokrati třeba přijít o ty peníze na kampaň, který samozřejmě potřebuješ, jo, protože jinak nebudeš vidět. Jo. Takže ono těch problémů, které tam jsou v té demokratické kampani, je ty volé strašně moc. Nemluvě o tom, že se tady pořád skloňují ty kandidáti, jako je ta Michelle Obama, že jo, která se vyjádřila, že nechce uh, kandidovat za demokraty. Pak tam je ta Kamala Harris, že jo, víceprezidentka, která je brutálně neoblíbená. Pak se tady skloňuje ta, uh, ta Pelosi, říkám to správně? Pelosi. Pelosi, ta, ta, tam je to podle mě úplně stejný, že docela by mě jako zajímalo jedno jméno, které by bylo schopné vyzvat uh, Trumpa tak, aby to nedopadlo 90 na 10. Jestli mě chápete. No podle mě, jakože já si myslím, že tohle z toho budou nejvíc přesvědčivý volby v historii americké politiky, možná asi ne, dobře, ale ne, určitě, ne, určitě, v historii, ale v moderní historii americké politiky, takže dejme tomu od, od prostě Clintona, možná jako něco takového. A um, hmm. uvidíme, ale to je teda jako můj odhad. A Martin má pravdu, že jako nevím, co se stane, možná ty vole Trump, ale hele, já fakt mám pocit, že i když se třeba teď začnou odhalovat další problémy a skandály, který má Trump, protože on jich má prostě nekonečno, že jo? Ano. Tak uh, i kdyby se zjistilo, že třeba našla by se zpráva, kdy Trump píše svému prostě synovi, SMS-ku, pojďme ty vole zničit celý kongres a Capitol Hill a tak dále, tak i přesto lidi budou ho volit a i přesto lidi budou jako strašně ho milovat. No, jo, ale zase, to je, to je ta věc, co jsem v podstatě říkal jako u toho u Babiš versus Pavel, jo, tak je tady jde o to, že prostě otázka je, jo, to je jako, že Pavel, Petr Pavel nikdy nebude mít tolik jako lidí, kteří ho budou milovat jako Babiš. Absolutně ne. Jo, jakože prostě nebude, Nebude prostě na základě tohleto. Babiše prostě milujou lidi víc. Ale to není podstatný, že ho nesnáší lidi víc. Nevím, kde jsi vzal tohle z toho. ne. Ne, já si myslím. Taky to je informace tohle. To není informace, to jenom ne, já ten, ten který tady, tady mám, je ten, že prostě jde o ten, o ten fanatismus Trumpových fanoušků, je samozřejmě jako prostě jako vyloženě ano, totálně souhlasím, že 30% lidí v Americe, kdyby ho viděli, jak vraždí novorozeně, jo, tak by pro něj bolili. Absolutně souhlasím, naprosto, neexistuje jediná věc, která by to, a to si myslím o Babišovi, jo, já si myslím, ne do té úrovně, jo, ten by mohl vraždit možná, možná 12 letý dítě, níž už to nepůjde, ale prostě jako, prostě jde o to, že jsem z tohle. Prostě ta úroveň jako, neotř, jako, neuvěřitelné, nepodmíněné lásky nikdy nebude u, jako u těch jiných kandidátů, jako v tom ohledu. Ale problém je ten, že zároveň mnohem víc lidí jako nesnáší tyhle ty lidi. Jo, a to je tak, že si myslím, že je taky jako faktor tady v tomhle. Jo, takže je tam otázka, takže já souhlasím, já souhlasím s tím a teďka jde samozřejmě o tom jako svrhnout ty, který, který nevíš. Jo. Jo, to, je, to je ten jediný, samozřejmě problém toho dostat, dostat ty lidi, který jako skutečně neví, kdy tam jako může záležet už na těch nějakých průserech nebo to. Žeho, řekněme si, jedna z těch konspiračních teorií, které tady momentálně máme, jo, což samozřejmě zdůraznuju konspirační teorie krávovina a tak dále. Uh, tak jako, že ten, že ten uh, pokus o atentát byl ve skutečnosti udělaný Trumpem kvůli tomu, že teďka bylo vydané uh, ty soudní spisy, kdy uh, tam byla jeho. jeho Uh, jeho vztah Epstein Islandu, že jo? Jo, teďka, jakože od Trumpovi byly prostě nějaký, nějaký věci s Epsteinem, že jo, vyšly, ne? vyšly mm -hmm. jako najevo zase jenom hromada, hromada krávový čísel a tak dále, jo, o tom, co to a potom nějaký spekulace a pak nějaký konspirační teorie k tomu navíc, ale že v podstatě lidi to teďka berou tak, že jako že tady tím letím se snaží tyhle ty věci ututlat. Jo. Takže jako pokud by, si, pokud, by si, chtěl hledat nějaký věci, jakože zase, který by, na který by jako lidi mohli skočit, tak ano, tak se tady máš zase tohle, což je zase pocit. Mně přijde, že třeba další příklad, nebo to, jenom aby bylo jasný, jako ani já, ani Martin prostě nepracujeme s nějakýma prostě, jak to říct, vědecky podloženýma analýzama, to je jenom, aby všichni věděli, že se tady bavíme o nějakých našich interpretacích toho, jak to vnímáme. Spekuluje. Další, další, jedna z věcí, která mi přijde, že částečně napomáháme spekulacím, je to, jakým způsobem vnímám ten diskurs v amerických bublinách, třeba na Twitteru, Redditu nebo podobných sociálních sítích. A pozor, jako ano, nedají se extrapolovat data a, a td, ale to, že třeba Elon Musk, který zřejmě má též obrovské množství lidí, kteří ho sledují a podporují, začne aktivně prostě dávat peníze na kampaň Trumpovi a píše na sociální sítě, kde má kolik, 180 milionů sledujících, největší prostě dosah historický, co kdy, kdo měl ty vole na sockách, tak týpek prostě napíše, že pojďme podporovat Trumpa atd. atd., tak je za mě jako jasná ukázka, že on dostává zdarma marketing těchhle z těch ultra giga celebrit, mediálních magnátů, kteří mu potom jenom pomáhají dál a dál. Jo. Ale řekněme si, že, že, jako zase Elon Musk za, tu svoji, za těch svých posledních pár let Může, jako dokázal... jenom, Já jenom chlapi přečtu kontext, protože toto asi nevědějí úplně všichni. Jo. je, to, je, to, je to starý, je to pět dní starý. S tím, že teda Musk se rozhodnul, že bude přispívat do fondu podpory, podpory Donalda Trumpa a na jeho kampaň 45 mega měsíčně. Já teda tak k tomu, tomu mám jako vlastní teorii, tak promiň Markyne, pokračuji. Ne, že jenom, bych, jenom bych tady jako řekl, že, že o, se stalo to, že, u, jako, že Elon Musk zase ve své ve prezentaci online dokázal vytvořit si takové množství hejterů už tuhle tu chvíli, že podpora Trumpa je v podstatě ukázka pro jiný lidi, že v žádném případě ne, nechtějí podporovat Trumpa. Že? Jo, jakože ono, to, ono to je zase dvousečný, jo, bych řekl, že prostě vše, všechny tyhle věci. Protože ano, ty lidi, kteří následují Muska, Jo? Tak bych předpokládal, že budou volit pro Trumpa. Jo? To není jako věc, která bych byla najednou nečekaná, jako že to budou ty lidi, který, který, budou jakože váhat v tomhle ohledu. Zrovna. Hele, já, můžu jako teda já zde k tomu. Já, na to jsem se připravil, jo. Já jsem přečetl tady ten 800 stránkový životopis Jilna, kde se o tom, o tom docela jako dost mluví a on tam On tam přímo jako Trumpa, ten Isaacson, který to psal, zmiňoval jako mnohokrát Bidna a tak dále. A já zkusím jako vysvětlit, jaká je situace. Jo. Musk, tak úplně původně, skoro věko, věřím tomu, že jako podobný uh, technicky zaměřený člověk, tak je uh, jako demokrat liberál, takový prostě úplně klasický, svobodný, nelagený člověk. A on byl hrozně veliký podporovatel demokratů. A do té doby, dokud se nestala jedna strašně jako zajímavá věc, nechte mě domluvit, mě. nechte mi domluvit, jo? Můžu vám to klidně potom jako ukázat v té knize. Ono se stalo to, že před několika lety, možná, že už je to trochu jako starší téma, jo, ale jeho syn tak se jednoho dne vrátil ze školy a podle jeho slov tak uh, on odsoudil svého otce za to, že to je skurvaný kapitalista, a po několika letech se nechala přeoperovat po hlavě. Teďko je z něho uh, slečná a on se de facto ke svýmu otci vůbec jako nehlásí. A je strašně zajímavý, že tahle jako jedna věc, tak je přímo v tom životopise mnohokrát zmiňovaná s tím, že uh, tahle uh, věc v životě Maska tak strašně jako zasáhla, že on de facto celou tuhletu situaci dává jako zavinu takový tý, on tomu říká vokejismus, tý v, v té voke vlně, že ten voky syndrom, ten demokratický voky syndrom, tak vlastně jako zabil jeho syna, nebo jako zničil jako jeho syna a postupně jako je strašně vidět to, že všechny jeho názory, které byly původně jako demokratický, tak vlastně zjistil, že vůbec se neslučují s těma jako jejich, jeho názorama. A on byl veliký podporovatel ještě třeba jako Obamy a Bidena a nějakou dobu, protože samozřejmě SpaceX vyrostl a vlastně přežil na tom, že nakonec dostal od americké vlády dotace, dostal asi 2 miliardy dolarů na to, aby dokázali dělat ty lety k ISS a tak dál. Tak nakonec teďko jako otočil a já mám pocit, že to je prostě kvůli tomu, že Tesla, SpaceX a ostatní jako jeho firmy a fabriky tak prostě potřebují přežít na tom, že uh, potřebují prostě přežít na tom, aby je dál podporovala i ta Trumpová, jako i ta Trumpová agenda. A je tam ještě mnoho jako detailů, o kterých můžu mluvit, se vás to zajímá. Jo? Bylo to tak dlouho. Znám, znám všechny tyhle, tyhle věci. V první řadě teďka hmm. jsme měli tady vlastní chesekake moment, podle mě. Jo. Jako, jo? to je Tys voké vážně. Jo. Vou. To se, to se řekl někdo někdy, někdy voket, jo. Pro poha. Promiň, Markyne, omlouvám se ti. Ne, nic, dobrý, já jsem, vědom, já jsem se jenom to je celý, to je prostě moje, moje to. Ale, ale ne, já bych ještě chtěl říct, to, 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 jsem měl říct před dlouhou dobou, ne, ohledně toho, že, že ještě lidi říkají, že za Bidena možná rozhodují jiný lidi. Na, jako za většinu prezidentů rozhodují jiný lidi, si vytvoříte ano, tým ano, a následně ano. s tím týmem to konzultujete a děláte takhle věci, tak to má fungovat. Jako. To je právě jedna z věcí, já jsem myslel si, já jsem se vlastně Trumpa jako prezidenta do nějaký míry nebál do té doby, než jsem zjistil, že tam je ten projekt 2025. Te mě trochu vyděsil, protože najednou, najednou, má strategii. Já jsem si myslel, že on zase se bude snažit dělat všechno sám a všechno podělá, ale teďka to jako vypadá ještě hůř. Ne, ale co se týče toho, jako Elon Musk uh, jako od roku 2015 podporuje Trumpa, to jo? Jakože to není, jako, že mně přijde, že uh, ne, to přepisuje... není pravda, to podporoval Obamu. <koh> uh, 2015 už není Obama v politice. Ne, to jako, to byl jako 2000, no. 2016, byl to, byl, byl, v tu chvíli, byl Trump, ale jako, jako že už, no. už vyslovil podporu jako do toho, že jo, když to bylo Hillary, Hillary proti, proti Trumpovi. Jasně, já teďka akorát jenom říkám, že je zajímavý, že zrovna u takhle jako zásadního člověka taky vidět ten jako úplný přerod, jo? že jako původně podporovatel dekro, demokratů a teďka vlastně najednou si říkáš, ty vole, ne, ale, to mě přijde, vlastně mě přijde, vůbec, že... Jo. Mně přijde, že to, že lidi neposlouchali maska předtím, pořádně, jestli něco. Jako, že mě, mě jako. Jsem moc jsi... nevěděl politice, tak asi proto. No jako, ano, ale protože tady, tady, šlo o to, že jediný jako jeho přerod nebyl moc přerod, když se koukneš na jeho jako názory obecně. Tady jde jenom o to, že on, jakože můžeš říct na základě toho, že demokrati byli větší, měli rozhodně větší podporu pro, pro to, pro jako elektrický auta. To je, to je asi jako největší, největší věc, kterou si myslím, že tam, tam nějak takhle hrála roli, ale jako Musk, říkám, já jsem hater maska moc dlouho, jo, takže už jako od té doby, co začal Hyperloop, takže uh, tady, jde, tady jde o to, že jako kdy člověk začne chápat vyloženě, že mluví o věcech zajímavě a prostě tady, tady je jako, že Myslím si, že, uh, myslím si, že přepisuje trochu jako svůj, svůj příběh jako v mnoha, těch, v, mnoha těch, případech, což zase u Maska není v žádném případě jako unikátní záležitost, že on velice rád přepisuje svoji historii. Ale a jenom teď taková spíš otázka na Tima, jo? našeho tady politologa. Uh, nemůže to být taky třeba tím, že se prostě strašlivě změnila uh, ne jako retorika, ale vlastně ta, téze toho, co to jako znamená být demokrat a co to znamená být republikán. Mě totiž napadá jako z našich končin to, že taky jako ODS bývala původně pravicová strana, že jo. A dneska jako rozhodně se nejedná o klasickou pravicovou stranu, že, že prostě se jakoby vyvíjejí i, i tyhle ty superstrany. Jestli no počkat, bych, ještě bych ti tady chtěl říct jednu věc a to je no. jenom takové jako předání do tohleto. Jestli existuje ještě jeden důvod, proč by Biden mohl prohrát, jo? Jako mm -hmm. proč by, proč pravděpodobně prohraje, je kvůli tomu, že levičáci fakt hodně moc nechtějí volit Bidena. Jakože fakt hodně moc, fakt jako fakt, fakt, fakt hodně moc nechtějí volit Bidena. Protože právě jestli něco, taky považovali se absolutně, že to jako ne, neřeší ty levicové věci. Jo. Takže jako mně přijde, přijde, že se spíš posunula jako retorika o tom, co je to, že jo, co, je, co, je, levice a pravice <coughs> celkově. Jako, že prostě se to nějak divně jako hejbe nějakým divným směrem. Jako. Uh -huh. Já bych, já teď tady připravuju monolog s dovolením, takže bych vám ho rád poslal. Několik linků, jestli by to šlo ukázat a tím si podložím svoje tvrzení. Šlo by to? Můžeš si prostě tě sundat ten hadr z hlavy, protože mi to vazbí kameru tvojí. Děkuji. Omlouvám se, dostal jsem hadr od jedné soutěžní v... Pořádku. Tak si vezme hadr, který nevazbí. <laughs> Ještě sorry, jenom tady že píše v komentářích, že takhle fakt blbý nejsou. Ne, já mluvím o levici, jako vyležně, koukněte na jako, pro Palestinu a tak dále lidi a tak dále a ty fakt jako říkají, že nebudou volit demokraty, aby jim ukázali a nechají vyhrát Trumpa kvůli je, tomu, že je, právě je. neplnějí tyhle ty věci a je jich jako vyloženě miliony těchhle těch lidí. Vy můžete mluvit víc, já, bych rád teda ukázal pár věcí, jestli můžu. Uh, poslal jsem Petrovi dva linky. Já ještě můžu ke téměř zastavit na 30 vteřin. Tak, a na na a teďka, prosím tě Markeně, se tě, hmm. tak teďka zkusím jako vytáhnout, tak třeba, co může být něco jako normální levičák, jako teďka ti myslíš jako nějaký víc jako levicový člověk, který třeba podporuje Palestinu, tak bude volit třeba Kennedyho. Já teďka jako jenom se snažím pochopit teda, kdo je ten cíl jako pro tohohle Ale, voliče no to... v Americe. Hele, to, yeah. není, to není o tom, že bude volit někoho. Nebude volit Bidena, aby ukázali demokratům, že ta cesta, protože z jejich hlediska oni jdou moc napravo. Takže Aha. to znamená, že z jejich hlediska je to o tom, že je to potrestání demokratický strany za to, že právě nedělají tuhle tu věc. Jakože yes, dlouhodobě podporujou, že v podstatě můžeš říct, že jako republikáni, jako pravicová strana se radikalizuje směrem k Trumpovi mm -hmm. no a naopak, že demokrati zůstávají relativně na místě. Minimálně podle této definice možná v politickém tom, ale jakože tak. To znamená, že oni, oni říkají, že v podstatě ta demokratická strana, jako jestli něco, tak právě není ochotna dělat ty, ty pořádné věci. To znamená, že my ukážeme té demokratické strany tím, že se nepostavíme za jejich kandidáta. Mm -hmm. jako. takže, jo, to, takže to není o tom, že chtějí vyhrát s někým jiným, to je o tom, že chtějí nechat demokraty prohrát. Rozumím. Je to určitá forma akceleracismu, jako že doufají, že tyhle ty jako radikálnější taky doufají v to, že ten Trump ty věci tak brutálně pohnojí, jo, že to bude tak moc vel velký průser, že to přetáhne lidi totálně k levici v podstatě. Jo, to je pra, jako jejich pra. fantazie. Jo, akorát tady se shodeme podle mě s Martinem, že tenhle ten přístup ze všech prostě možných case studies jde vidět, že nefunguje. Je to jako jeden z nejdebilnějších způsobů, jak se snažit politiku někam posouvat. Absolutně, hmm. naprosto, ale jako hmm. to, je, to je to, co to, jak oni to vidějí. Ty my dva se, jsme se shodli, to je pecka. A tak jo, můžu Petře zahajit no. zahájit jednu rychlou, jeden rychlý monolog k Trumpu, uh, Maskovi uh, a máš tady nějaký tweet od Konrada Hický, tak tak se ukážu, nárovnou. rovnou. mám tam zván, nejdřív ten Konrad. OK, a to tvoje. Hele, co mi přijde na tom zajímavého, je, že existuje mnoho různých, nebo takto, začnu otázkou. Která politická strana se víc posouvá od centru? jsou to demokraté a nebo republikáni, jo? která z těch dvou stran se víc radikalizuje v rámci uh, politického souboje. A je to docela, jako, nejde, to měřit objektivně. Jo? Prostě přizneme si, že každý tohle měření bude mít určitý míru zkreslení, ale já jsem si prostě dlouhodobě dohledával informace ohledně toho, jak by se to dalo měřit a vypadá to, že republikáni ve valné většině těch metodik prostě se posouvají fakt brutálně od centra. Jde to vidět i na těch grafech, které jsou používané ale je to jako mnohonásobně silnější, když do toho započítáš ještě Trumpa a celkově ten posun jako v posledních letech. Mm -hmm. To je právě krásně vidět na tom grafu, uh, jakože Senátu, House a tak dále. Jo? Takže tohle je jako republikánská strana, ano. Já jenom přehodím, abych, abych tě ještě přitakal. Jo. Tady jde o to, že můžeme se kouknout na jako hardcore republikány, Mitt Romney, McCain, který byli republikánský kandidáti na prezidenta. Jo. To jsou vyloženě jako lidi, který jsem hodně neměl rád jako z jejich politických názorů, řekněme, ale vážil jsem si jich jako čestných republikánů, že nazveme to takhle. A mm -hmm. vidět, že to byly, to byly lidi, kteří jsou maximálně jsou útočený právě jako těm maga křídlem, tím, tím radikálním křídlem z toho, že to nejsou skuteční republikáni. Přitom jasný je jasný, co to jsou jako fucking přesně jako vzora republikána. Rozumím. -hmm. A teď jakože tady někdo píše v chatu a to je zlé nebo dobře, to je jedno. Teď jenom popisu, jako snažím se jenom popsat bez toho, aniž bych říkal, jestli to je dobře nebo špatně, jak ten prostě vývoj funguje. No a pokud tohle je něco, na čem bychom se mohli shodnout, tak potom, co mi přijde strašně vtipný, je druhý link, který jsem poslal Petrovi, jestli bys ho mohl vytáhnout. Mm. A to je Maskov tweet, který vlastně podle mě krásně schrnuje tuho jeho idioci a to je tohlensto. A to jakým způsobem si Musk myslí, že funguje společnost, je, že se neustále posouváme jako doleva. Ale ono to prostě není pravda. Jože jako je pravda, že ta společnost celkově, jako nebo nějaká míra jako, jak to říct, jako politického diskurzu má tendenci prostě víc akceptovat geje, víc akceptovat trans lidi, ale nešlo by o to, že třeba demokrati jsou víc radikální. A jako asi má Petr pravdu ohledně toho, že prostě ten dopad toho rozpadu jeho rodiny nebo respektive jeho vztahu s jeho dcerou, jako s trans dcerou, tak je fakt jako něco, co ho určitě ovlivnilo, to prostě je pravda. Stejně tak třeba jeho vztah s Grimes, což asi si taky četl yeah. v té knize Petře, tak v obou případech Musk začal se ještě víc posouvat na té jako ne levice, pravice, ekonomický ose, ale na té jako anti-vogue, pro Kulturní války a chujoviny. Hmm. A tady mi přijde, že je strašně vidět, že Trump, Musk, já nevím, jestli jako, já nevím, nedokážu určitě přesně, přesně popsat, co ho posunulo tak moc do toho pravicového kulturního tábora, ale on fakt jako zešílel. On jako, podle mě nevnímá realitu tak, jak by ji měl vnímat na základě dat. Ale možná, bych tady, možná, bych tady, ještě přihodil to, že jako je ohromný problém tady přesně s tímhle tím termín dobře, dobře, právě dobře tím řekl to s tím jako vouk anti -woke, culture war, protože ano, to bych skoro řekl, že je jedna osa prostě nějakého našeho politického kompasu. Takže že normálně by se to nazval prostě konzervatismus versus, versus progresivismus, který je jako prostě určitá jako ta osa, ale dneska je to fakt jako vouk anti -woke, jako nebo minimálně, minimálně, jedna z těch jako věcí ano, ano. je to anti hmm. A tady jde o to, že když se bavíme o levici a pravici, tak je právě ohromný problém v tom, jakože když jdeme do toho jako definovat, jestli se bavíme o ekonomickém rozdělení ravice pravice, jo, což je prostě regulovaný, neregulovaný, anebo jako jestli, jestli jdeme do toho, když se to snažíme všechno vněstnat do nějakých jako uh, do jedné té osy, jo, což je potom strašná jako sračka, jo, protože z tohohle hlediska že by se dalo říct, že já předpokládám, že s týmem v tu chvíli jsme oba dva levičáci, jo, protože jsme oba dva jako relativně progresivní. No. Takže jsme najednou oba dva levičáci, že jo, ale z hlediska ekonomického, tak já bych se hodil někde ke středu, prostě, protože jsem pro nějaký regulace proti jiným jo, a takovýhle věci, když to tým bude víc teda libertariánsky, takže víc jako na napravo. Jo, ale že, že, ten problém je vyloženě v tom, že lidi tyhle ty osy strašně zaměňují. A potom je ta přesně otázka, jo, když se i bavíme o tom jako posunutí pravo na levo z hlediska třeba té demokratické strany, tak ano, můžeme říct, že se stala asi mírně víc progresivní jo, a že je víc pro nějaký ty věci, což se většinou děje jako celá společnost. Jako v rámci, v rámci společnosti obecně se stává progresivní progresivnější časem, že a posouvá se ta hranice toho, co to je, že předtím měl si dlouhý vlasy, tak to znamenalo, že to, že, že, jsi, že jsi byl moc progresivní. Jo, jo. Taky, že? Jasně, je, to, je to, tak, no. to se, to se strašně jako změní, mění. zase je teda ale pravda, a teď k tomu jdu úplně, že mi přijde, že v některých republikánských státech tak jako jdeme jako směrem regrese, doslova. Je, že ty máš třeba, byl ten federální zákon, kdy byly snad jako legální potraty ve všech, ve všech amerických státech a tak dále, a teď najednou potom, se, co se, změnil ten zákon, ten Roe versus Wade, tak některé státy to začaly zase jako zakazovat, začaly jako doslova regresy těch už jako dávno zažitých problémů, které byly odbúrané v té společnosti. Jestli se jako chápem. To trošku nesouhlasím, protože ono to je tak, že jenom protože ústavní soud ti něco stanoví, tak to neznamená, že prostě obrovská část těch lidí v tom jihu prostě stále bude nenávidět potraty a stále si myslí, že bychom to měli zakázat. A mně přijde, že to nebylo takže 1973 máme to teď ústavní právo, takže všichni jsou velcí fanoušci toho potratu. Ono to ta válka nebo ten politický boj odstranit Rouvý Vej tam vždycky byla. Akorát teď se to konečně povedlo s Trumpem a tím, že tam se dosadil ty lidi. No. Uh, ještě jenom, mimochodem, možná ještě, jestli můžu poslední link poprosit Petra otevřít, a to je masku. Must... Já bych ti jenom, jestli, jestli můžu trochu, uh, tě tady budu totálně cenzurovat, ale doslova 1984, jo, ale jenom doporučuji přeučit se uh, potrat na interrupci, jo, protože v České... jo, češtině, ano, máš češtině, to, máš češtině to, máš je ohromnej problém, to, problém to, s tím letím, protože to. zakázat potraty nedává smysl, že jo, protože to není to samé jako interrupce. Jakože jako, Jakože jako, to je zákrok versus Jo, ano, ano, jo, přesně jo, tak, jo, že, jo. že v, v angličtině abortion je to takhle, ale, ale prostě potrat není, není abortion, je to interrupce. Okay. Jo, já vím a je to, hele, já jsem, já jsem tuhle debatu už měl víckrát s několika známýma, které respektuju, jakože velmi feministicky laděnými. a je tam jeden velký problém. Třeba jak nazývám svoje videa. Když svoje video nazvu mm. debata o interrupci, tak to nikdo nesleduje. Ne, ne, Když dobrý. To to je to jako... tak, tak je to všude. Rozumím, rozumím, tomu, že to tak nazveš v rámci, v rámci toho a následně, že jo, prostě edukuješ ohledně toho termínu, jo, jo, to, jo uh, chlapi, vypadá to, že Biden teď odstoupil, moment, jdu to přečíst. Já furt hledám na, na tom jo. Twitteru a nemůžu to najít. Já to, pravdě, já to večka. vidím, já to jdu přečíst, já doufám, že to je, doufám, že to je, ten správný, správný tweet, dejte mi chvíli. Tak, Hobno. Moji, moji, drazí američané, a... <coughs> za posledních třeba půl roku jsme udělali veliký progres jako, jako národ, Dneska Amerika má nejsilnější ekonomii na světě, vážně, a udělali jsme historické investmenty v znovu obnovení naší, našeho národa, snižování ceny drug prescription, to jsou léků pro seniory, expandování, healthcare a tak dále, a tak dále, jo. Tak já to zkrátím. Víte, já, kde, kde to bereš? Jako z čeho to, jestli, jestli můžeš zobrazit? Ten... Jo to jo, ale to je jako já chci vidět ten zdroj přímo. Jestli no je to přímo, je to, přímo, je to Joe Biden Twitter, oficiální. Marknutý. Já to já to, do přečtu, jo. bylo mi největší ctí vám jako prezident a i když jsem chtěl jít jako do reelekce, tak si myslím, že bude nejlepší teda odstoupit a soustředit se na, na, to, abych teda jako odprezentoval ten zbytek mého mýho mandátu. Jo. Budu mluvit k národu Později tento týden, ve větším detailu. Wow. To je divný. Proč to není na potus, na oficiálním potus, No a proč by to mělo být tam, když tohle je jeho jako osobní kandidatura? Není to náhodou jedno? Ne, to má být, to by mělo být na potus. Ha! Cenzura! Musk cenzura je Bidena, není to nikde. Je to úplně jasný. Tak a už to mám na, už to mám na BBC. Yes. Jo. Joe Biden ends re campaign. Ok, dobrý, všechno. Ok, ok. Tak jo, kamoši, dámy a pánové, jaký je to pocit vidět zánik demokracie v Americe? Ne, strašně vtipný, jak se k tomu došli, tyjo, to je zábavný, ty vole. Ale tyhle, ty... tak to by to bylo podtipný. jak jsem řekl, že bych před hodinou rád diskutoval o tom, jestli Biden odstoupí a nebo ne, a my jsme nakonec o tom tématu nediskutovali, tak bychom se do té debaty pustili, hádali bychom se a pak by se to vyřešilo během toho vlastního streamu, tak to by byl fakt dobrý content. No ty kráso. A počkat, nedělal bych teda zánik, zánik demokracie, nemyslíš si, že je trochu brzo? Hmm. Ne, tady, jde, tady, jde, o to, jako zase, já, já, jsem, jako, já jsem, dlouhodobě žil, zase, tohle není, to není, názor, který by byl nějak unikátní, že jo, který je prostě o tom, že to, co měl dělat Biden poslední dva roky, je připravovat nějakýho svého nástupce. prostě no, jako, vlastně to je, ten to je, to je, to je názor, který fakt jako, je, je to, je to, jsem, jsem fucking basic bitch, prostě jednoduše řečeno s takovým názorem. Takže tady, tady je o, ta, jako, o to, jestli to dokážou během třech měsíců. No, spíš jako nemyslím si, ale... Taky ne, no. no. Zase, ne, tak tady jde, tady jde o to, uh, jako protože Kamala, zase, ten, Kamala to nedá, to víme všichni. Hmm. Uh, nebo myslím, si, myslím si, že zase bere se to tak, že má jako větší šanci, ale, uh, hele, z... Vlád uh, náš, jak říkal, Vlad Vexler, člověk, který mu teda rozhodně věřím v analýzách, tak říkal, že tohle kdyby udělali a nahradili by to někým, tak, tak, by to mohli vyhrát, což jako věřím jemu, nevím, jestli věřím tomu, co říká. je? To, to vidíš na tom blbce, to Ne, tak můžeme teďko to už jako z, z prostě byla strašná chyba vůbec nechat kandidovat člověka, který mu je 2,8, a... kolik 2,80, že jo? Prostě celkově. Já, já, i souhlasím jako s tím, že, že i když říkám, že, že mně přijde, že samozřejmě jako Biden je známý z highlightů jako jeho, jeho, nějakých přeřeků a tak dále, jo, mm. ale když se samozřejmě koukneš na jeho proslovy, nebo tak, je docela jako překvapivě svýšnej, jo, jako by, by člověk řekl, Ale jako ten problém je přesně v tom, jako, to debatu, ne? No to jsem viděl, ale jde to to, jakože to máš ten případ, kdy prostě zraměl zra vypnuto, ale jde o jiný, jiný věci. Te, tady, tady jde spíš o to, jakože ten problém je, že takhle může vydržet, jakože když říkám, že je světý, když má ty proslovy a tak, tak jako takhle může vydržet rok. Jo? Řekněme si upřímně, prostě to není věc, která je jako, byste jinak jako vzládo to celý období. Furt to, hmm. prdele, kde je ten ten? Někdo všechno se zeptal, že Obama už je ze hry. Jo, Obama, jo, jo, bude jo, jo, Obama, Obama je zahry, ja, no. Dva mandáty můžeš jenom mít, myslím, že legálně jako prezident, takže. by musel, by musel hodit Putina. Má hmm. jasný zákon. Tady, já si s dovolením, zatímco tady si oba dva něco hledáte, tak já si s dovolením ještě obhájím svůj výrok ohledně americké demokracie. Okay. my jsme tady hmm. s Páťou a minule rozebírali takovou podle mě hezkou otázku, a to je, jak se definuje liberální demokracie. To bylo asi před hmm. pěti streamama tady. Jo? A ono jako velmi důležitou jakože otázkou je, že je Maďarsko demokracie? Tak technicky za to odpovědí je ano, je, ale není to liberální demokracie, protože tam nefungují různé demokratické instituce, jako například jako rozdělení tý, um, separation of powers, jak to jmenujeme v češtině. Pomůžte mi někdo. No, tak to definuj. Mimochodem, jenom tady před 18 minutama na CNN je článek o tom, že, chtí, že, že, Biden, to, jako to je hlavní lidi kolem něho, chce pokračovat dál. Ne, ale že ten, ten, problém je, kde to je, na tom, kde to je, na tom, BBC jako stránce, nebo to, já to, já to furt neviděl. Jako. Na BBC mi to teď vyskočilo oficiálně. Anyway, uh, no a potom teda, jo, dělba moci, no, že prostě ty nemáš, ty nemáš, separátní, ty nemáš jako rozdělenou moc na ty různé složky, ale že se navzájem kontroluje exekutivní uh, ta legislativní, prostě, teď neumím česky, sorry. A, a důvod, proč mi tohle přijde zajímavý, je, že mi přijde, že tohle to přesně se bude dít v Americe. Udělá Trump z Ameriky fašismus? Ne, neudělá. To je prostě jako, to, to se určitě nestane. Ale to, co se podle mě stane, je, že když bude mít Trump kontrolu a, jako, nad, jako prezidentským úřadem, tím, že Project 2025 má za cíl předat Trumpovi a prezidentovi víc pravomocí. Zároveň budou mít kontrolu nad kongresem, nad senátem, nad ústavním soudem. Tak oni v tuhle chvíli mají vlastně jako kompletní kontrolu nad všema s hlavníma složkama uh, toho. Všema hlavníma složkama prostě pravomocí na federální úřadě. Ne, na federální úřadě. Takže hmm. mě, že tam to určitě dojde k tomu, že to je zánik liberální demokracie. Já už to vidím taky na BBC stránce aspoň. Hmm. Mě zajímá to. Fox už by to mělo reportovat, jak se koukneme. A ne, ne, jako souhlasím, souhlasím s tímhle tím ano. Jako, že to, co říkáš ohledně toho, že samozřejmě největší problém, um, jo, tak na, na Foxu už to je, um, no, že největší problém největší problém uh, toho je, že skutečně jako ten, ten projekt 2025 je vyloženě jako snaha o tom odstranit různý jako v podstatě věci, které drží prezidenty a jiný části jiným části prostě toho, politického celého divadla, bych to skoro nazval, mm. jako v nějakém, v nějakém jako vzájemném šachu. Že? Protože tady jde o to, že jedna věc kontroluje druhou, aby, aby nemohla získat tu moc a tady v tomto případě prostě oni chtějí odstranit tyhle ty, tyhle ty zábrany v podstatě. A ta jedna věcí, která mě osobně jako děsí nejvíc, tak je odstranit, jako že že lidi, kteří budou v různých pozicích, jako řekněme takových těch úřednických pozicích, kde záleží na odbornosti, tak by mohli být potenciálně nahrazený prostě, nebo dojít k nějaký politický prověrce. Prostě to znamená, že ty hmm. máš, ty seš který... Promiň, nechápu ještě jednou? politický program, tam v podstatě, ty jako, ty, ty jako člověk, který pracuje jako na, jakože na, úřadech, běžně, jakože takhle, tak tam máš řadu lidí, který, který tam nejsou kvůli tomu, že by byli politicky dosazený, ale jsou tam kvůli tomu, že prostě mají nějakou znalost. To, znamená, že prostě, když dáme příklad, a... jako mm -hmm. Jakože že prostě člověk, který, který řeší bezpečnost jídla, tak není republika nebo demokrat nebo může být, ale to, co má hlavně řešit, je bezpečnost jídla a to, jak se to dělá. Že jo? Prostě má být, má být odborník na tuhle tu věc. A ten problém je právě v tom, že oni, oni to chtějí předělat na to, aby v podstatě uh, tam mohli do, dosadit potenciálně lidi, kteří musí hlavně nejdřív, mít tu politickou schodu nejdřív a ta odbornost je ta druhá. Jasně. Jako záležitost. Což jako tam, hmm. je, tam je to, že mají nějaký jako plán, který potenciálně jako tady to by mohl narušit. Jo? I, z toho, I z toho důvodu, že problém máš kolikrát v tom, že uh, ty instituce můžou fungovat kvůli tomu, že ty jim v podstatě zadáš nějaký úkol. Jako, a tam máš ty odborníky na to, aby vyplnili ten úkol. Že? A oni mají řešit, jak to oni mají udělat, jestli je to možný a snažit se, snažit se doplnit. Z toho důvodu tam právě neházíš super nový lidi po každý, když tam přijde nový člověk jako hlavatý věci, aby, aby tam byly stále ty schopní lidi, kteří jsou schopní něco dotáhnout. No a tady je právě ten problém, že tam můžou v podstatě dosa, dosadit jenom hromadu lidí, kteří budou mít nějaký politické přesvědčení a tím to skončí. No tak ale jako buďme zase úplně upřímní, to se dělá jako v každém státě, v každé vládě tohle. No nedělá právě. No. Jakože ta, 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 ta běžná, ne, ta, ta, ta běžná věc, ta vykonávat, jakože no. ty lidi, který rozhodují, jakože, když máš... Když, jenom, jestli můžu s dovolením, přijde, že vy se neschodnete na jakože, otázce míry nebo absolutní, jo? jakože ano, nikde absolutně nemáš liberální demokracii, kde máš plně rozdělený pravomoce. A jo, to, to rozhodně, se... to rozhodně. To určitě, to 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 rozhodně. ale to jako, ta míra tohoto ty rozdílu mezi třeba Českou republikou a maďarskem je crazy. To je úplně jiný svět. Yeah, yeah. Ne, že, že tady, ne tady, tady jde, jenom o to, že když budeš, mít, když budeš mít lidi na úřadě, jo, to je jenom městský úřad, tak tam bude prostě hromada, hromada lidí, který tam zůstane nehledě na to, jako, jestli změníš, jestli zvolíš jiný lidi. Jo, protože tam prostě ty úředníci, který, který, umí vyplnit ten formulář a umí ho zadat správně a udělat tyhle ty věci a následně jako posoudit a udělat, udělat, ty posudky a všechno tohleto, tak jsou jako omezený množství. To znamená, že ty je nevyházíš, nevyházíš celý úřad. Většina tam prostě zůstane a dělá ty, dělá ty záležitosti. Protože kdyby tam vyházel celý ten úřad, no, tak ten úřad je tak dva roky neschopný nic dělat, protože nikdo neví, jak co udělat, že jo? Jo? A tohle hmm. to je jako trochu i strach ohledně tohohle, toho, že oni by v podstatě najednou, že prostě to bude, bude nový rozhodnutí, oni řeknou hygiena, no to nemůžeme udělat, protože to je podle, proti všem těmhle těm regulacím, to je nejbezpečný, tohle nemůžeme udělat takhle. A oni je prostě vyházejí a duhají tam lidi, kteří jsou ochotní to udělat. Jo, to je ten problém tady tohle. To. Můžeme, můžeme, jít jenom chlapi, zpátky k tomuhle, Uh, uh, takhle je, je možná jako těžký to jako nějak dál komentovat, uh, Jaké si myslíte, že bude teďko jako další instantní vývoj po tomhle? Hele, ne tak jako další instantní vývoj, když tohleto oznámil, já, já nepředpokládám, že Biden se z ničeho nic probudil a řekl si, tak dneska to zabalím. Jo, jako že... A, že... Ale můžu, a můžu, tak může... třeba jo, hele, <laughs> chápeš. Já mám, já mám možná dvě poznámky, jestli můžu k tomu, protože <laughs> budeme budeme... To... Na cokoliv, na co se teď budeme ptát, ohledně toho, jak to vzniklo, proč to zveřejnili, tak tohle jsou největší fabulace v historii debaklu. Prostě a to, že jsme tady už mluvili o větších hovnech. Bez problémů. Jakože podle Ale... mě je velmi divný, že to oznamuje přes sociální sítě a ne tiskovku. Já si fakt kurva nepamatuju, že by něco takového se někdy řešilo jiným způsobem. To mi přijde no, úplně tak crazy. Tak. Ale tohle to, je, to, je, to jsou fabulace na úrovni, tyjo, já bych řekl, check mluvící check-out jako takovýhle fabul. No, you did not. No, you did not. Martiné, ty vole. Píčik. Má se tě přesunout na seznam nepřátel, ty byla další. Je velmi dlouhý už teď normálně. Nějaký skinhead mi bude vyzerožovat, jo. Ty, kámo. Kámo, kámo, čo, to kámo se to já, kurva já volám, svůj. volám Jirovi normálně, ty vole. A bych neporazil, a Marka bych neporazil i tak, ty vole, takže ale má smilu. Smysl. Ale to, ale, bylo ale utekl na bych chtěl, ty vole, utek bych chtěl, No, přesně. Už Ach vidím, jo. jak, by, jak mi bude Jíra zítra volat kvůli tomu. A... Hej, Martin, já, jsem ti to, já jsem ti vyhrožoval před dvěma lety, ještě když jsem byl socialista, jestli náhodou neseží do kleše, půjdeme... Uh, já nevím, abych chtěl někoho, kdo má jako větší cloud. Check cloud třeba. Ale, jdeme teď k tomu, proč nebyla tiskovka. Já mám uh, teď taky fabulaci. Uh, Biden má COVID, myslím se, že vypadá strašlivě, jako slabě a nezdravě, a že kdyby vystoupil před národ, tak by lidi mohli spochybňovat i třeba to, že vůbec jako je schopný doprezidentovat nebo dosloužit ten jeho mandát. Takže možná, že toto oznámení má smysl a jemu až bude líp jak tam psal, že jako ke konci týdne vystupí k národu, tak prostě bude nějaký oficiální vyjádření a tam třeba vohlásí jako člověka, který bude místo něj. Okay. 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 To je dobrý. Samozřejmě. Tady někdo že tu píše, že Čeky mu to pálí a neironicky asi máš pravdu. Tohle je dobrý vysvětlení. Ne, tak jako, hele, tady, tady je hodně, hodně to, je, jako možná jsme svědky toho nejlepšího jako hojku hoxu, ale jako to je další věc, jo. Jakože, jakože, Biden řekne, že odstupuje a pak neodstoupí. Ne, že, jsme, že, možná někdo dokáže dobře hacknout, jeho účet a to, že takže prostě to, teďka se koukáme na hoax, já jsem právě proto jsem chtěl jako přemýšlet, jako než to zveřejní BBC, ale jako je Ale jo, ale řekněme si upřímně, teďka je to v té jako breaking úrovni toho, kdy to, jako to, co tady vidíme na tom Twitteru, tak je to jediné, co, jediný, co v tuhle chvíli máme, takže jako. jsou hmm. jsou, různý, jsou furt tady jako různé možnosti, no, možná, možná to vypustili jenom aby aby viděli jak to, jak, jak budeme reagovat a pak to podle toho. Ty vole, ne, tak to je <laughs> fakt kokoci mě, mě se víc líbí tady konspirační teorie, že Elon Musk mu toto vhodil prostě z jeho centrály. <laughs> <laughs> o, to, je stát, to, no. to je taky to, to je taky už je to i jako... na Instagramu je takže už to není jenom Twitter. Je to... je. Takhle tak hacknout he he Twitter a hacknout, Instagram, to už je jiná úroveň. Ten Možná mají dáně. stejně hezlo no, obě dvě. Ne, tak já nevím, jestli jste viděli, že teďka, v podstatě Musk oznámil, že odstranili, to, že odstranili jejich, jejich antivirák, že software z toho, Jo, jak včera spadly ty systémy po, celém po celém světě, že jo, ten crowd, jak se to není. To není, crowd, rád, to už je, stvíne, to je tři dny, že? Ne, včera se to stalo. <coughs> Myslím, a, že včera. takhle yeah. rychle běží část, jo. <laughs> jo. jo, je, je to, nádherný, no. Hele, my jsme tě, Tyme, úplně zazdili uh, u tohohle grafu. Jo. Řekni nám, co chceš vařit. A, co? Jo, tohle. <coughs> no tohle, tohle sdílel Musk. Uh, nevím, promiň, to... promiň, tak tady to bylo už v pátek, tak já mám zase úplně přetočený kalendář, sorry. Pohodím. Pohodím. Ale, ale podívej ty jsi říkal včera a já jsem říkal před třemi dny, takže to krásně mezi tím dva dny zpátky. A já jsem vás neposlouchal, takže, takže <laughs> jsem se, já jsem se koukal na, na Joeovo Instagram. Ale <laughs> chápete to, že Joe Biden je Joseph Biden, to znamená Josef Biden, to znamená Pepa. Takže bychom mu měli prostě říkat Pepíku. Pepík odstoupil. A já mám psa Pepinku, Josefinu. Oh, a taky, a taky, je, taky je Biden, nebo ne? Ne. Koro. Tak jo, um, hele... Um, tomuhle z tomu grafu, ono to není vidět na Petrový obrazovce, nicméně tohle z toho mask před ty vole, nevím, několika hodinami, možná před dnem. A já teda jako řeknu jednu věc. Já mám rád memečka a mám rád prostě jako dělání si prdel s věcím, ale poslední dobou se to snažím hodně krotit, protože si už prostě uvědomuji, že dostávám se do bodu, kdy začínám být actually influencer a už mě prostě sleduje hodně lidí a nerad prostě polarizuju prostě diskurs s nějakýma hovnama, takže i když prostě vidím nějakou věc, kterou bych mohl zazdílit, protože mi přijde vtipný si dělat se randu, z názoru Martina Roty nebo ničeho, tak to prostě sdílet nebudu, protože mi to přijde ne nekonstruktivní. A to, že prostě někdo sdílí tenhle ten graf a ukazuje, že aby zvolil, takže pokud volíš Trumpa, nebo pokud nevolíš Trumpa, tak nejsi chytřejší než jako některá část Trumpových voličů, tak ty vole, to je jako fakt jako, tohle je fakt masakr za mě. Ten člověk je prostě debil. A hlavně, že navíc tomu teda, pardon, studie, a to teda jenom kontext, studie ukazují, že liberální voliči jsou chytřejší statisticky než konzervativní voliči. Já k to, to možná jenom doplním zase nějaké informace z toho jeho životopisu, jo. On to vnímá mm -hmm. tak, že Twitter uh, je prostě veliký internetový hřiště a on považuje za demokracii to, že si můžou všichni jako říkat to, co chtějí bez cenzury. Jo, což teda upřímně, to je takový jako zavádící, já si prostě pořád myslím, že ano. je jako fakt rozdíl mezi demokracií a anarchií, jo. A on to prostě podle mě jako vnímá tak, že o, on to předloží a potom se kouká na reakce jestli mě chápe, že on to jako nebere tak seriózně, jako že by si říkal, já jsem influencer, prostě měl bych se dávat bacha na to, na to, co říkám. Takhle to jako mask nevnímá. jasně, okay, ale pro Promiň, okay, ale... můžu, můžu, můžu ještě, než, než, než se posuneš, Martine, jenom tady ten mým, jestli můžu ukázat, prosím, na, tohle se stalo, mimochodem, tohle není photoshopnutý, to tvrdit, že Twitter, nebo respektive tvrdit, že mask obhajuje prostě svobodu na internetu, je za mě blbost, protože oni reálně diskriminují, nebo respektive oni cenzurují slovo, jako je cisgender, prostě má to menší dosah na sítích, ale třeba když řekneš n tak to má normálně klasický dosahy. Takže se takový ty klasický mým, co dělali mm -hmm. v Americe, je, že napíšeš jako různý prostě uh, urážky, jako že pojďme zabít n pojďme zabít uh, židy a tak dále, a potom napíšeš pojďme zabít cisgender lidi, a už je to jako cenzurovaný. A ono je to jako vtipný, jo. Haha, base HH haha, super, ale ono to ukazuje nekonzistenci názorovou. Jako no obrovskou. Jasně, jasně, tak jako zkusím dát ještě nějaký jiný příklad. Já se pamatuju to, že Mask je strašlivě v odpůrci jakýhokoliv vtipkování nebo zabíjení dětí. A tohoto je třeba přesně jako jedna z těch věcí, která je úplně jako za něj přes čáru a ta je třeba úplně vycenzurovaná na Twitteru. Je, ale je, tam, takže tam ještě... ona ta svoboda slova podle Maska je strašně jako pokřivená. Je ale tohle jsou... Tohle já. jsou ještě relativně blbosti, jo. Tam já. je větší sranda, že jo, když vezmeš před volbama před v v Turecku, jo, yes. tak, jako, mm. tak byla ta žádost, tak byla ta žádost o to, aby, aby bloknul nějaký ty, že jo, nějaký účty, nějaké příspěvky já. a tak dále oponentů. A že jo, Twitter to udělal pod maskem a jako když když tam nebyl mask, jo, tak tady tohle bojovali. Takže a v podstatě jeho obhajoba, jo, ale jako kdyby jsme to neudělali, tak by nás blokli, To no. není pravda. To, prostě to je klíčový no, píčovina. Ne, oni, ne, no. ne oni, oni blokli Twitter předtím. To je horší věc. Takže takže jako oni, oni blokli a nějakou dobu byl bloknutý. Takže to není o tom, že by si jako vymýšleli. Tady jde o to, že ten starý Twitter byl ochotný teda se nechat bloknout, stejně Přesně jako Wikipedie a další, další věci, protože právě stojí o to šíření těch informací a stojí o, ty, o tyhle věci. A když se teďka kouknete na statistiku statistiku vyhovění žádostí ohledně blokování z, z řad vlád, tak vzrostly. Jo, jakože mm -hmm. že Twitter, a teďka už nepublikují ty údaje ani. Jo, jakože mm. to přestali publikovat, protože to vypadá pro ně blbě, že jo? Protože v tuhle tu chvíli prostě jako maska, jako cenzura, a tak to jede, jako to ze strany na stranu, že tak to je hezký, no. no hele, já ono to je strašně těžký tohle, že jo? Protože já mám pocit, že my se tady můžeme té cenzuře slova no. nebo jako nějaký demokracii a volnosti bavit jako hodiny, protože to je třeba jak Vávra versus... Ale Rakušan takže, v tomhle třeba, že? Absolutně, ne, jo. ale absolutně, já absolutně souhlasím s tím, že jako ty blokování, neblokování je super složitý a tak dále, absolutně, naprosto. Akorát to je ta věc, že jo, já nepředstírám, že to je jednoduchý na rozdíl od jiných, že jo, jako no, jestli... maska, že jo, to je prostě ten problém, jo, tady, tady jde o to, že oni si hrajou na to, že to je super jednoduchý téma, který se dá vyřešit takhle hmm. a potom jako ve chvíli, kdy se dostanou k tomu kormidlu, tak jsou horší než ty lidi, kteří předtím říkali, že to je složitý, jo, takže to je, to je ta jako iritující záležitost. Jo, s tímhle, s tímhle bych asi souhlasil, no, to téma je strašlivý, no, jako tam, kdo, kdo bude ten arbitr, co vlastně chceš jako tím dosáhnout, kdo to, kdo to má dělat, zapojit do toho nějaký, já bychom tady byli hodiny, no. Ty, dobrá, ale, ale já ještě mám to, my jsme pokryli, to pokryli jsme atentát nebo střelbu, pokryli jsme reakce různých jako internetových magnátů. Ale bylo a... té střelbě, to byla jedna věc, co se, co se dozvěděl včera čekal ode jo. mě a já jsem to vlastně neřekl, já jsem to neřekl jako mimo tohle, jo. tak toho střelce, že jo, jestli byl demokrat nebo republikán, to co, to, co vyšlo na jeho je jenom nejzajímavější věc, nakonec byla ta, že prostě byl, uh, vyšel jeho search history, prostě to teda měl jako ve vyhledávání a podle všeho hledal, jaký politik bude blízkosti, v jeho blízkosti. On chtěl někoho střelit. Že to se stalo, co se zdá, že prostě, že i snad hledal nějaký věci královský rodiny, jestli, jestli někde bude prostě někdo, koho by mohl střelit, on prostě chtěl prostě zabíjet. Mně teda osobně, tak to, na otázku, jestli byl levičák nebo pravičák nebo whatever, tak mně teda osobně přijde, že nejlepší odpovědi na to jsou výpovědi jeho bývalých spolužáků, který říkají, že celou dobu na střední a potom myslím, že i na, teď nevím, jestli dokončil nebo nedokončil vejšku, ale prostě týpek byl vždycky konzervativní republikán. Takže tohle mi osobně přijde jako že jednoduchá odpověď na to. Jo, ale jakože, že se, hlavně se zdá, že ta motivace prostě byla jenom, no, že, jo, jo, jo. To, že to, že prostě to není ale tak, jak já, já to dá, není úplně racionální. Já teda s dovolením, jako, uh, můžeme se jako rozbít držky, uh, představ si, že ti je ty vole 20. Uh, ty si myslíš, že se můžeš jako považovat za konzervativní republikána a víš, o čem mluvíš. Jakože no, perfektně ale... víš, o čem mluvíš, chápeš? Jako, já... ten, jako ten kluk byl, to bylo dítě, ty vole. Ale já jsem se považoval, já jsem se jo. považoval za politicky znalého ve 20. já nevím, jak vy, já jsem byl no. přes... Já, by, já jsem byl na úrovni vávry, ale já jsem v podstatě souhlasil... <laughs> já, já, já jsem ve 16, 16 letech myslel, že jsem genius a... Do těch a já jsem to měl naposlouchaný Holandu, takže já jsem věděl. Jelikož <laughs> já tady můžu vytáhnout moje orlí CD, abych ti jako dokázal, že prostě já jsem politice rozuměl. <laughs> Ale hlavně teda jenom, třeba jenom, pro kontext. Ono v 18. Život seš, se, registruješ, jako ne povinně, ale registruješ se k politické straně. Mm -hmm. uh, ne jako k, ne, sorry, ne do strany, ale jakože jestli jsi uh, Republican voter, demokrat nebo independent. A mm -hmm. uh, nebo ne, undecided, já už nevím, jak se přesně jmenuje. Ne, no independent, ne, řekl, jsi, řekl jsi jo, a, a, ono prostě jako, ano, je pravda, že prostě ne každý člověk ví všechno o světě ty vole v 20 letech, ale to nepopírá to, že když se debatuje o tom, jestli ten týpek byl liberál, nebo, nebo jestli, jestli, jestli jinak, jestli ta střelba byla zapříčiněna Bidenem a progresivcema, tak ne, nebyla. Jako, that's the answer. Prostě ten člověk byl debil, který ještě no, navíc tomu byl původně jako konzervativ s názorama. Tak ne, já, má, já, bych to. jako bral jako hlavní to, co říkal prostě Martin, že kdyby tam přijel jako první na meeting Biden, jestli by tam vůbec přijel do takového, do, do takového státu, tak by prostě chtěl napojedno. Ne, tam jde, tam jde no. o to, že jako on by přijel do toho, ale jako jedna z věcí, která taky byla diskutovaná, tak byl ten problém toho, že v rámci, v rámci té služby, prej, co, se, co se jako dělá, ten jeden z důvodů, proč to prej nebylo úplně jako optimál, tak byl ten, že většinou se tyhle ty mítinky dělají v uzavřených prostorách, aby se daly dobře kontrolovat. A to množství, kolik je přidělený té bezpečnosti je daný tak, že se počítá s tím, že budeš to dělat v uzavřeném prostoru a ne na ven, ne venku. Jo, a ten problém byl ten, že, že prostě Trump chce ušetřit a dělá ty věci venku. Jo, takže takže uh, chlapy, tohle chlapy, byla jedna z těch věcí. Máme novýho nominanta. Máme, já, je, to moje, je to moje máma. Ty je to sr. moje máma. Tvoje Byte máma. Dobré. Já to je možná to... jenom přečtu, jestli jsem to udělal správně. Moji kolegové demokraté, rozhodl jsem se, že tuto nominaci nepřijmu a po zbytek svého funkčního období zaměřím energii na své podměstově ve funkci prezidenta. Moje první rozhodnutí jako nominanta strany v roce 2020 bylo vybrat Kamalu Harris jako svou viceprezidentku. a bylo to nejlepší rozhodnutí, které jsem udělal. Dneska chci nabídnout svou prvnou podporu a podporu tomu, aby se Kamala stala letos nominací naší strany. Demokrata je čas se sejít a porazit Trumpa. Pojďme to udělat. Můžu se ještě vsadit na toho Trumpa? Nebo už to zavřeme. Uh, no, to chtě, tohle, je... tohle, je dobrý. Jenom jako, já vím, že to je vtip, ale jako, ne, mm. ona fakt, fakt, je to nejlepší možná volba, která tam byla. Tak nikdy lepší nebyl. Oh, ale ona je tak, tlád, prostě, teďka, teďka, to není uh, Black Hole Charisma, to je ten problém. Použil jsem, použil jsem uh, anglický výraz, protože český by zněl divnějc. Uh, prostě Černá ten, díra ten... Charisma. <laughs> protože ano, že v češtině je to zdí hodně blbě, ale Black Hole prostě jde o to, že je a oh, on je fakt špatná o na veřejnosti jako mě já jsem jí teda neviděl nikdy v dlouhý debatě ale vzhledem k tomu jak jsem jí viděl v různých rozhovorech tak ona to jako umí dávat podmět a do dohromady a přijde mi že je docela dobrá i v rychlých reakcích a ano je prostě podobná Hillary to znamená že všechny ty aspekty které lidem vadili na jím charismatu Hillary budou lidi, lidem vadit i tady mm. to jako nepopírám ale nevím, přistále mi přijde divný, prostě jí automaticky říká, že to nemá šanci. Hra, jako nevím, tak po, můžeme chlapi teď jít jako po konkrétních teda věcech. Po, pojďte mi říct jako v, v rychlosti za vás konkrétně, proč ona je třeba špatný nebo dobrý výběr. Ale zase, tady je já z mýho hlediska, jo, jakože jelikož budeme předpokládat, že budeme mít velice, velice podobný lidi pod sebou, tak je to skoro nepodstatný. Jo, jakože z hlediska, z hlediska politiky, jo, jako tak je to, tak se v podstatě vůbec nic nezměnilo. Jo, jakože prostě z toho A i z hlediska, toho, hlediska financí. Jo, to, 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 je pravda, že, že, tam bude mít jako výhodu v tom, že to je, že to je jako vice prezident, takže to, to, jako ulehčí ty věci, ale uh, prostě tady, tady spíš jde o to zase, bavíme se o té o tý určitý jako optice, že jo, toho, prostě na, na, čem to bude záležet jako nakonec, na čem prostě jsou ty volby vyhrávaný, prohrávaný, tak je to prostě pocitech. Jo, a já si prostě jako osobně si myslím, že ona bude mít mnohem větší jako problém získat si ty lidi, jo, některý, jako, že prostě jenom, jenom na základě toho, že prostě je to ženská a má, má, větší, větší množství pigmentů než jiný, tak prostě tady tohleto je pro některý lidi jako už, už to, že prostě berou, že nebude tak schopná tečka. Že, takže prostě tady, tady, tady těch věcí jako se víc bojím, než toho, jestli reálně schopná je, nebo není, protože osobně si myslím, že jakmile se dostaneš do takhle vysoké politiky a tak asi jsi schopný poslouchat dobrý lidi, asi jsi schopný nechat si poradit, takže asi tam není takový ten problém s tou skutečnou politikou. Hele, já tady jestli můžu s dovolením, protože toho mě začíná trošku srát. Jako lidi v chatu, který dokonce jako vím, že nejsou idioti, tak tady píšou, jo, tak gratuluju, demokrati prohráli volby, tohle je nejhorší rozhodnutí v historii. Ty vogo, jako fakt si to myslíte, protože jste viděli rozhovory a debaty, ve kterých figurovala Kamala Harris, kde reálně byla jako ona ten spotlight a nejenom jako prostě x člověk k někomu, anebo to říkáte jenom proto, že to je teď populární názor na Twitteru a píše to Elon Musk. Jakože fakt jako mi přijde, že dělat závěr, že tohle rozhodnutí je chybný, je neuvěřitelně jako unáhlený, ale hlavně já mám fakt pocit, že to pomůže té demokratické straně, protože to fiasko, který měl Biden, tak bylo tak velký, že strašně moc jejich voličů, právě registrovaných demokratů, by nepřišlo k volbám, protože by řekli, On mě ten, mas, on mě ten uh, Biden neoslovil, protože je moc starý, není charismatický, ale ten máš člověka s nějakou divnou charismou. Ale furt ty vole nezapomínejte, že Hillary vyhrála popular vote. Jakože lidi fakt volej ty ženský, i když to nevyhrála, i když nevyhrála prostě proti Trumpovi, tak stále jako je to pr obrovská preference v porovnání s tím, co měl Biden teď před několika odhadama. No a mi to dá, přijde trochu jako taková turek nerudová situace. Jo, že uh, prostě uh, pojďme, pojďme, do, pojďme do duelu, pojďme do duelu, pojďme do duelu. Dobrý, tak pojďme teda do duelu. Jakože kdyby byla Kamala tak schopná, uh, tak jako dost možná by to mohla být ta první dominantka jako místo, uh, místo Bidena, jak už jsme je se samozřejmě kli... bavili, jo. A já teda budu jako souhlasit s tím, že asi bude schopná. Tam jenom teda je problém v tom, že já teda taky jsem člověk, snad oni neslyšel jako jiný pozitivní slovo. A viděl viděl ji někdy v debatě ne, Petře? Ne ne ne, to tak tu to ne, uvidíme. Ne, ale že přesně, tady tady jde o to, že jako v první řadě ono v debatě, že jo, ten, problém, ten problém, je, že prostě to, co potřebuješ do debaty jako skill a hlavně do debaty s Trumpem, je spíš jako schopnost házet hovna, jako řekněme si upřímně a hlášky. Jo, prostě jako nějakým způsobem potopit toho druhého a být prostě ostrej. Jako to si myslím, že to je, ta, to je ta věc, která jako v debatě nebo prostě suverénní minimálně. Jo, a tam mi přijde, že to nebude nebude minimálně jako extrémně suverénně vypadat. Jo, protože ten, ten, ty pravidla nejsou... Protože, zase, řekněme si upřímně, z větší části, prostě momentálně, ty pravidla nejsou nastavený takže se bavíme o tom, kdo má funkčnější politiku, nebo kde je schopnější politik. Z větší části se bavíme o tom, kdo mě pocitově přijde, že jako se tam víc hodí. To Víte, co je, je chlapi vtipní? Jak jsem já na začátku říkal, že by museli vracet prachy podporovatelům, kdyby to nebyl Biden Harris. Tak tohle to je... To Tohle je prostě... <tějí> Oni to dělat nemusí. Oni to vyřešili. Takže on tam dost možná nebyl jako žádný jiný člověk, který by tam mohl být. Počkej, ale, jakože, tak to, já, já to fakt nerozumím, takže prosím tě, otázka. Aha. Poku, pokud je to napsané na kandidaturu Biden-Harris, tak teď konc to přeci bude Harris a někdo jiný, protože on asi, asi nevezme jako vice-prezidenta Bidena. Takže stále se ti mění přeci oficiálně napsaný na to, kam se, jakože ty prachy. Máš pravdu, máš pravdu. tak možná nakonec to bude. Počkáme potom otázka. na analýze od právníků amerických. Jo, to jako za jako, 15 minut, nevím. Myslím si, že je teďka méně, jako, méně moudré, možná spekulovat o těch věcech, které sami pořádně nerozumíme na základě toho, že jsme četli nadpis. Čo? Ne, tak oni, ne, oni jako chce závěr, rozumíš prostě, jo. Ty se jako měli přijít a říct, vidíte to, čete, já vám to říkal prostě, tady zase voky demokrati chtějí, abychom volili nějakou snědou ženu místo toho, abychom volili našeho prezidenta Trumpa, že jo? Tak, rovnou říkají tvoje chese ty jo. Já tam budu říkat vokej, nebo protože je to sere, jo. to nesere, je to, já se cítím trapně za tebe, to je to vůbec nesere, jako jestli něco, tak vlastně mě to přijde v super vtipný, takže jako. To je takový trošku koupium, ale nevadí. Mně to nesede, jenom se cítím trapně a blbě a není mi to ne, ne, ne ale ne. ne. Já, jsem si, já, jsem, si uvědomil, že se vlastně necítil ani trapně. Já, jsem si, já z toho vyložil, mám jenom prdel. <laughs> Takže jako jestli je co, tak jako to je, to je jenom další, další z listu věcí, ze kterých můžeš mít čekal na prdel. tak to, já se vás Už zeptám, rád. protože tak to, jenom aby bylo jasný. Já mám pocit, že je dost pravděpodobné, že tenhle podcast na tyhle téma se dá prostě točit minimálně 10 hodin. A, takže bych se rád zeptal, jestli bychom tomu mohli teď dát nějakou strukturu, které body chceme ještě probírat, z jakých úhlu pohledu, nech se začneme trošičku víc uh, někam posouvat s tím, s tím diskusem. Já, já bych možná tu Kamalu Harris asi teď jako třeba katnul, dal bych nějaký poslední dvě vyjádření a pak bychom to případně mohli zítra tím ještě otočit, po, až bude víc informací. Jo, já zítra tady nemůžu, ale jako mi to problém třeba příští týden, protože to už budeme vědět no, fakt hodně informací. To už bude fakt jako všechno <coughs> dost. Souhlasím. OK. Takhle, napadá vás ještě něco k tomuhle tématu? Nebo třeba i diváky z chatu? Já jsem tady viděl někoho, kdo, kdo, psal, že je na stáži v Rockfordu, nebo někde, a že prej opravdu všichni jako Američ... Jo, výborně. Vycházím z osobní zkušenosti, jak oni Američani kolem mě mluví. Momentálně jsem na stáži v Rochesteru, Jo, že to tady fakt jako všichni nesnášejí prostě. To bude strašně zajímavý vidět, no. Máme, počkej, já se podívám, určitě bude existovat nějaký, jakože nějaká statistika na support rate prostě Kamaly Harris, tak to zkusím dohledat, když tak někdo v chatu pomožte. Já to zase, zase z toho hlediska, jo, myslím si, že ty má docela pravdu v tom, že jako Hillary taky nebyla jako populární, jakože tě, jo, with her, proč ale ne, no. jako, jako jestli je co, tak prostě se lidi pro ní volili, protože prostě Uh, protože viděli nebezpečí samozřejmě v Trumpovi a teďka nebo to jako, že hodně lidí se vyčítalo, že nevolilo právě pro Hillary po tom, co vyhrál Trump. Jo, takže tady je skoro ta otázka zase, jako jestli to, jestli to neudělají, jestli to, jestli, to nepůjde vlastně podob, podobným způsobem. Já zase, já souhlasím s tím, že jelikož ona je fakt jako black hole na charisma, jo, tak to jako bude, bude mít jako těžší v tomhle, ale... Uh... Já nevím, myslím si, myslím si že ne, ne. Neřekl bych, že je to ztracený. Já jsem se jako nemyslel, že ztracený, ztracený je pod čímkoliv, protože zase hodně, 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 hodně lidí se bude rozhodovat víc na základě, uh, koho víc nesnášej. Jo, než koho víc milujou. Jo, to mm -hmm. je. Takhle, Trumpovi voliči, voliči se budou rozhodovat na to, koho víc milujou, jo, ale zase myslím si, že demokra uh, voliči demokratů to bude o tom, koho víc nesnášej. Okay, tak jestli chceš, Petře, mám pro tebe data, jak v lidé v Americe vnímají Kamalu Harris. Tak se s tím. Hele, podle tady ty studie, tak American, do Americans approve or disapprove of Kamala Harris? Mimochodem je to z Project uh, 538, takže asi jeden z nejvíc legitimních politických zdrojů, co můžeme mít prostě. Mhm. A jakože tohle se cituje v každý akademický práci, jo. A je tam prostě vidět, že 50% lidí nepodporuje Kamalu Harris a 36, 30, 38% podporuje Kamalu Harris což může znít, že teda většina lidí nepodporuje, ale když si klikneš na porovnání s Trumpem, což je tam, myslím, že nahoře napravo, do Americans have a favorable opinion of Donald Trump, tak ti vyjdou úplně identické čísla. Takže to, kolik procent američanů podporuje Trumpa v porovnání s tím, jak podporují Hillary, teda tu Kamalu, tak je fakt jako rozdíl 2%. Zajímavý. Zajímavý. Takže ty dneska která vidíš, to jednu část toho spektra. Hmm. Hmm. Hmm, chápu. No, tak dáme ano. jí šanci. Já se strašně těším na to, jak rozseká, rozseká ženská v debatě Trumpa upřímně. Ale víš Já co? jí šanci nedávám. A uvidíme, jak na to bude záležet, jo? že jí nedávám šanci. <laughs> Vůbec. Takže <laughs> já si nemyslím, že vyhraje. Já si myslím, že Trump vyhraje ty volby. Akorát mi přijde, že rozhodnutí dát jí na kandidátku je mnohonásobně lepší, než kdyby Biden měl jako dospat celou tuhle kampaň. Takže za mě tohle je jako dobré rozhodnutí ze strany demokratů a, a Bidena. Uh -huh si fakt myslím, že nakonec bude záležet na tom, kdo, to, kdo bude schopný víc um, jako prostě motivovat tu základnu jít k volbám, jo? a tím chci říct, že prostě, uh, jo, kolikrát, jako, už takhle, volby byly prohrané na základě toho, že si někdo myslel, že volby jsou vyhrané. jo, Proto jako, to to se stalo historicky, že prostě volby byly tak strašně moc vyhraný, že nikdo nešel k volbám a vyhrál ten kandidát, který to neměl vyhrát, že? no, takže, jako, tady, tady, Říkám, je to velká, je to velká otázka, jak se tyhle ty věci budou vyvíjet, a jako každý, každý z nás dokážeme přesně dát tyhle ty jako Základní představy toho, co se stane, nestane. Jo? Protože je právě taková ta, ta základní analýza toho, jako ano, tady tohle to pomáhá, tady tohle to škodí. Jako, myslím si, že člověk nepotřebuje jo, idiota se sluchátky, aby mu to řekl. Že jo? Prostě problém je problém je to, že mít skutečně jako to, ten prst na tom teputí společnosti, aby jsme věděli, jako to skutečně, jako jak, to, jako jak to nakonec dopadne, tak nevím, jestli někdo vůbec má. Mhm. Rozumím. Děkuji, tak je to ještě dobrý point, a to je to, že to ještě pořád není oficiální jako kandidátka, protože oni musí jo, ale jde jde na tom sjezdu. Jo, jo, ale to ale to, dá... stane, to si no, prostě se prostě jako to je to že? Se no, stane. To, jako to by se musela stát nějaká hrozná tragédie, aby to byl tam nakonec někdo jiný. Tam jde o to, že oni pravděpodobně se rozhodli to udělat teďko, protože nemůžou ztrácet ani deň, den jo. kvůli těm. Sorry, já jsem si jenom představil to, tu nejlepší situaci, kdyby to bylo ve stylu, že měl Hulk Hogan a ten, že jo, um, Hulk Hogan a měl Trump. Yeah, já jsem si yeah, představil, yeah. že z ničeho nic, tam prostě bude Kamala Harris a najednou se skládací židlí přichází John Cena, přetáhne a bude to John Cena for president, to jo. Oh tak my God, to by, to byla vítězná věc, řekněme si upřímně. na streamu, všichni neřešte politiku. <laughs> Nekousat, Panky. nekousej mě, nekousej mě. Kousni ho do ksichtu, kousni ho, ah, udělaj mu dízvu. Pomoc. Usekni mu uši. Moment, Pocný moment. mu mikrofon. Kousni ho do ucha, ano. Prdni mu na péro. Ne, kousni ho do ucha, aby musel nosit to ploštářek na ah, uchu. <laughs> mega, mega, mega. <laughs> Ach. A super, Pár že jsem přišel skládací židlí. Mm, uh, Petr, mi prosím tě to, jak moc si mokrej. Ty vole, neskutečně kámo. Uh. Jsem úplně vylízený, přesně tak, ty jo. Uh. Zvířata jsou je hrozná sranda. to, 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 to já... Já uh. kočky, kočky mě to... Kočky mě uh. Ale mě víc tady píše takový jeden komunista v chatu. Jsem zvědavý, jak moc je kampaň Trumpa připravena na změnu proti kandidáta. A to je vlastně pravda. On jako bude muset totálně změnit úplně celou retoriku. Na tím jsem ještě nepřemýšlel. Že jako i jeho přístup, billboardy a podobné chujoviny budou muset prostě se změnit, no. Ale, a to je taky... nestačilo by jim prostě jako tu Kamalu v úzovkách jako ignorovat? A je si svojí už teďka? Možná jako jo. No. Hmm. Jo, Trump to prostě nedělá, ale whatever, to je no. uvidíme, jo, nevím. Útoků bude zajímavý, no, samozřejmě dozvíme se nový, nový točný hmm. věci. Já jsem teda vždycky hrozně doufal, ale to je taková jako nuance, kterou většina lidí nebude znát. Já jsem strašně doufal, že v minulých volbách by vyhrála demokratickou nominaci ta um, Elizabeth Warren, která kromě toho, že úplně jako podle mě jako mimo, tak nejlepší věc na ní je, že ji můžou všichni nadávat Pocahontas a já jsem fakt jako si doufal, že uvidíme prostě Trumpa, který bude oslavovat hello my dear Pocahontas, ale to je taková jenom vtip pro ty z vás, kteří vidí, co se jedná. Um, tak jo, co ještě máme nám zbývá k tomuto tématu? Um. Takhle, já, já teda upřímně k americkým volbám už asi toho moc nemám, protože to je, to je... pak už to je takový tárání, jako jenom do větru, že já ti taky řeknu, že jako e, reálně pro mě tohle to znamená asi podob, dost podobný věci jako pro, pro lidi v chatu, že, že, očekávají, že se musí teďka rychle dozvědět spoustu věcí, ale nedozvědějí se ode mě, protože já sám budu muset, jako jakmile, jakmile skočím, jak se budu muset podnořit zásadně do čtení, hmm. Jako, abych, byl schopný, abych byl schopný něco vyplodit, protože taky jako ta, ta otázka, jako já si, já si fakt, jako tohle je strašně ignorantský ode mě, jo? ale já si myslím, že ty, ty, volby jsou tak strašně moc polarizovaný tím, tím prostě jako demokrati versus republikáni, že mě skoro fakt jako přijde, že uh, jako slavněnej panák, jo, jako má šanci, jo, do nějaký míry. Prostě jenom na základě fakt jako toho, že prostě, uh, že lidi budou, lidi budou volit jako z nenávistí Trumpa nebo tak, jo, že, prostě, že, že si myslím, že prostě na některých věcech, na kterých bych běžně záleželo, jo, tak nebude jenom záležet prostě tím, jak, jenom jak je to vyhrocený. Jasně, <coughs> tak jako klasicky jako... se říká, že každý volby jsou ty nejdůležitější volby, takže tohle jsou klasicky ty nejdůležitější volby v Americe, které teď nás čekají. No. To Ale já bych, jako já, já, bych strašně byl rád, kdyby se jako republikáni vrátili do nějakých jako normálních republikánů, prostě jako do nějakého mm. to vlastně jako, yeah. jako ten, to je to samé, jako u některých jak bych, jak bych, to řekl, prostě jsou politici obecně, se kterými já nesouhlasím, že jsem jinde na, na nějaký jako politický spektru, ale mám pocit, že hrajou stejnou hru, jo, jakože prostě hrajou stejný, berou stejný pravidla, hrávají všechny tyhle ty věci a to maga křídlo mi přijde prostě jako, že chce prostě Vzít tu, vzít tu hru a převrátit ji kompletně a jako zrušit a tak, což samozřejmě, to je ta věc, která jako je lidem mnohem sympatická, jo? protože právě hmm. berou, že ta hra celá politická je totálně jako skorumpovaná a tak, takže jediný způsob, jak to jako zlepšit, je v podstatě jako prostě přehodit, přehodit tu šachovnici, řekněme, hmm. ale já se jako nesouhlasím, možná jsem moc jako konzerva v rámci toho, v rámci uh, nějakého politického status quo z hlediska toho, že ty ty, ty, ty věci, co jsme budovali, jakože ten demokratický proces a tak dále, tak mi na něm docela záleží. A teď to říkáš jako správně. Já mám pocit, že se k tomuto tomu vyjadřoval i uh, Zeman, uh, náš bývalý prez, prezident, že uh, bývalo to tak, že ty jsi měl politickou soutěž, kdy jsi měl uh, stejný cíl, a měl si akorát jako dvě cesty, že každý k tomu jako chtěl jít nějak, jo. Nevím, zkusím říct nějaký příklad, že třeba chtěl si, aby si lidi mohli pořídit levný bydlení. A teď byla jako jedna cesta druhá cesta, že jo. A dneska ta politika je taková úplně od jezdí ke zdi, kdy mi jako fakt přijde, že na jedné straně máš jako extremisty a na druhé straně máš taky vlastně extremisty. <kohem> já si nejsem, ale a... já, já mám skoro pocit, že ty extremisti, jo, jakože třeba možná, možná jsem def deformovaný českým Twitterem, jo, že mi hází prostě jenom jenom uh, určitou příchuť českého pravičáka, jo? Ale já mám jenom normálně problém najít ty druhý extremisty, jako, to je, jako si říkám, to je to je pravděpodobně mojí bublinou, jo. Mm -hmm. Ale že většinou větší, že mám z větší části pocit, jo, že se hádají fakt jako s nějakým, jako v podstatě s kýmkoliv, kde moci. moci. jako, to je, to je spíš ta, ta věc. Mhm. Ale říkám, to je, to je možná fakt jenom, jenom pocit toho, jako uh, pocit toho, toho mýho Twitteru, který mě Martíne, je, je dobře, aby muži mluvili o svých pocitech. Já vím, že my jako toxičtí muži teď máme problém, ale prosím, víc nám říkej o svých emocích. To, jak se cítíš, je velmi důležité pro nás. Děkujem. Jinak Čím teda uh, samozřejmě Elon tak aktuálně mluví o tom, že jeho nejchytřejší kamarádi, který byli demokrati, tak Uh, budu volit Trumpa vence, vence, a tak dále. A ty no, bych, no. to, to je prostě placené, já už tady spojím jako to je prostě kampaně a pak nevím, jak to jinak popsat. Ne, ne, ta, ta větší sranda je ta, že to, viděli, jste, viděli, jste, to prohlášení toho vence právě, jako ten, ten masivně proti elektrickým autům a tak, je a no. skoro jako přijde, že, že je to takový, že. Uh, se do, nějaký, do nějaký míry bych chtěl vidět minimálně simulaci. Ale jako mimochodem, to, já si protože... opravdu myslím, že tohle to je třeba důvod, proč Musk nakonec se rozhodnul podpořit prachama tu uh, Trumpovu kampaň. A protože on se Trump totiž docela vyjádřil pro, pro, pro podporu těch odborů, těch třech velkých amerických uh, automobilek, to je Ford, pomožte mi, uh, Ford, Chrysler a ještě jedna. Ne Tesla. Hmm. No, výborně, no. Vy, dva, vy dva auta. Ty General Motors? Jo, GM, může... děkuji, GM. Tak. Jo. Přesně tak. A, a teďko najednou jako Tesla je tak mimo, jo, a já mám prostě pocit, že Musk jako musí uh, i takhle jako podpořit prostě dva lidi, který by třeba normálně nepodpořil, protože by se mohlo stát to, že by Tesla přišla o ty vláky dotace a veškerý no. jako jiný ještě Ale víš, programy, co tam mají, no. Ten problém mm. je, že já si, já si myslím, že tady trochu jako nepočítá, že on si myslí, že si kupuje věrnost. Hmm. Ale já si myslím, že, že na tomhle nefunguje Trump. To je nezbytně. Jakože tady to, tady tím typem, a nemyslím si, že tady tohle ten typ podlejzání je jako ve skutečnosti možná strategie v tomhle. Takže jako, jako víme, jako zase víme, to je už toho, z toho jeho období 2016-2020, kdy prostě uh, lidi byli jeho nejlepší kámoši jeden týden a druhý týden to byly největší lůzři, který nikdy nic nedokázali, Jo, jako podle jeho slov. Jo, mm -hmm. Takže tady, tady jde o to, že vyloženě Trump nemá problém zahazovat lidi. Jakože vůbec nemá ano, problém už. zahazovat rozhodně, lidi. Že mu rozhodně, rozhodně jo, takže souhlasím. Nemyslím si, že tady prostě, uh, to, je, to je dobrá strategie, že to je rozumná strategie vůbec. Mm -hmm. No, bude to bude to, bude to strašně, strašně zajímavý ještě. No to jako bude, jako mm. rozhodně, jako rozhodně, rozhodně to mění, mění částečně tu hru. Jako uh, já jsem samozřejmě tímhle tím, tím to zabilo moji sázku na Bidena, protože jsem si říkal, že Biden je nový Bitcoin, takže uh, to bylo... To, jsem, to je prostě... Vás do... na Bidena? Samozřejmě, tak kurz byl takový, že jsem mohl zároveň vsadit na Trumpa proti tomu a mít, mít pozitivní ten, nehledě na to, co se stane. No a kolik to nebudeme říkat ten, ten, ten problém, ten problém, který nastal v tuhle chvíli je, že mi to rozhodilo tu, že by to do zásadě rozhodilo ten můj, uh, že, že v podstatě to bylo tak, že já jsem si to leverage nul Trump versus Biden. Jo. Problém je, že když tam je teďka nový člověk, tak kdyby, kdyby Trump prohrál, no tak tam už jsem pro, pro ztratil prachy. Já jsem tam dělal prostě hozený, že tam byl leverage Trump, Biden a v tom duelu jsem, jsem nemohl prohrát, musel jsem vždycky vyhrát. Jak byl je vyhozený tenhle ten duel, tak teďka můžu prohrát, kdyby prohrál Trump. Dobrá práce, Markine. Sázíme s Markinem v rotovu. takže, Takže problém je ten, takže můj můj teďka intenci, uh, incent, no, incentive je obrácený, protože já, já chci, aby Trump prohrál, ale zároveň, když prohraje Trump, tak já přijdu o prachy. Výborně. Hm? Takže jsi prohrál dvakrát vlastně. Zatím. No, se, se, uvidí, že když, když vyhraje, tak já vyhraju, když prohraju, tak prohraju to. Mám ještě se na vás, uvidí. na vás dva chlapy jednu rychlou otázku. Můžete mi dát pár vět k Vencovi, k případnému víceprezidentovi? Já začnu, protože toho vím nejmíň. Uh, já jako, jsem to moc nesledoval. Jediný, co vím, je, že v minulosti psal, že Trump je úplný idiot. A já jako jediný, co k tomu asi řeknu, je, že Um, Trump má historicky velký problém s tím, že má, jakože prostě hádá se s lidma, se kterými spolupracuje, respektive s kým, jak to říct, um, s kým prostě s jeho právníkama, s lidmi, kteří udělají politické kampaně a tak dále, a pak se, se navzájem žalují a teda, a teda On zároveň důvod, proč nejde s Pencem, jo, neplesy Vance a Pence, mm -hmm. tak s Pencem nejde kvůli tomu, že Pence nechtěl porušit fucking ústavu Ameriky a nenominovat Bidena. Jo, jakože fakt jsme v takovém bodě, že tohle se stalo. A já si osobně myslím, že důvod, proč si zvolil Vence, i přesto, že v minulosti Vence o něm tvrdil, že Trump je úplný idiot, je kvůli tomu, že tohle stojí bude nejspíš, a to je jenom moje hypotéza, jo? že to je prostě prolhanej čurák, který se dá koupit za jakýkoliv prachy a Trump si řekl, OK, vezmu si týpka, který v případě mého neúspěchu, anebo nevím, pokud, po druhém volebním období si řeknu, že chci jít na to třetí a budu potřebovat lidi, kteří mi pomůžou obejít ústavu, tak tenhle týpek mi s tím pomůže. Tohle je teda, jako, pokud tady někdo z vás je fanoušek Trumpa, tak logicky nebudete se mnou souhlasit a to je v pořádku. Nicméně tohle je moje hypotéza. Ale uh, Vence uh, má, má rozhodně tým jako pravdu v tom, že, že Vance v minulosti a stále prohlašuje, že jedna z velkých, velkých, velkých problémů bylo samozřejmě jako osvícenství a vznik vůbec demokracie že to bylo jako vážně, vážně chybný. Ano, ano, to je, to je jeho vyložené základní, politický politické přesvědčení, je, že byl je by... velký problém to, že z vůbec vznikla demokracie a že by prostě se mělo navrátit prostě nějaká forma, nějaká forma, uh, ne diktátorství, uh, jako prostě nějaká, nějaká, forma rozhodně toho, že prostě by měl být morarch, který bude, uh, bude vládnout minimálně prostě nějaký dlouhý období. Jo, jakože to je jeho v představa. Americe. To, a že myslím, ty... no, obecně, ale jakože okay. ano, v, Americe, v Americe, samozřejmě pro jeho, pro jeho účely a tak. Takže on je, on je, rozhodně proti prostě, jako vyloženě otevřeně proti demokracii. Jo, jako s tím, že demokracie je velká chyba. Výborně. To, je taky, myslím, že myslím taky, ale ne proto, že jsem autokrat, ale protože jsem libertarian, což je jako same shit, haha. Um, no jo, a přijde mi, jo, jakože to by mě fakt zajímalo, že jako, ano, myslím, myslím si, že co se stane, a to je teda, prosím vás, opět moje konspirační teorie, nic víc v tom nehledejte, myslím si, že Trump bude chtít být zvolen do třetího uh, prostě volebního období a bude mít úplně identický argument, jako měl uh, Putin, to znamená, že ústava explicitně jako zakazuje uh, two consecutive terms, mm -hmm. to znamená dva jako za sebou, a on řekne a já jsem jednu dobu nevládnul, takže teď můžu zase, a pak si tam vymyslí nějaký hovná... Hmm, ale je to, já mám pocit, že ta americká je specifičnější. To je, zajímavý. To jo, je no, zajímavý. Možný, ale jakože, ale, jo. jakože opět právo jo, jo, je interpretovatelný a to, jakým způsobem prostě budou ústavní soudci interpretovat právo, dost záleží od toho, k jaký lidi budou v ústavním soudu a zřejmě tam má prostě Trump kamoše, takže já osobně mám spíš pocit, že nastane tahle situace a tím se vlastně z Ameriky stane prostě jako stále demokracie, ale už určitě neliberální. Um, takže tak no, tak ono je samozřejmě taky ta otázka, jako, že s Trumpem je si to další období taky, jako přece jenom Putin jako byl junák mladý, jo, jako, když tady tohle začalo, jo, tak jako... Jo. Hmm. Jakože tam je, to další, ale to, to už jako čekají na volby, další je. Nezapomínej, že, že Trump je narcis, jako docela zřejmě, takže on bude si myslet, že on to zvládne v těch 85 ty vole. No, ale no, pak je samozřejmě otázka, jestli třeba nebude... Se zdravotním dust, stylem, že jo, jako, Tak je jako zase otázka, stíle. jestli třeba nebude Trump dost chytrý na to, aby se to vychoval nástupce, jako jo, během toho druhého hmm. období. Což se teda hmm. myslím, že je ta správná cesta, že uh, lidi, kteří jsou v tomhle pokročilém věku, by to měli jako chápat. No. Hele, jo, ale tady jde, tady jde hmm. o to, že už bych použil tu týmovou větu, jako je to narcis, takže. No jasně. <laughs> jako, so to vychování nástupce, ne, tam, tam spíš jde o to, že uh, spíš si myslím, že ten nástupce by se tam potenciálně mohl nějaký jako, odběvit, že jo, nějakým konkrétním způsobem, zase pokud by to bylo podle Vance, tak by to bylo, tak by to právě bylo tím, že by to byly jeho ideálně nějakých ze synů, že jo, takže. <coughs> jako, aby Nebo to bylo Ivanka aby... Trump. Ivanka Trump yeah. for the office. <laughs> <It plán. laughs> Možná. Ježiš, ne, je, to, je úžasný téma té americké volby. Já se strašně mm. těším. Ještě čtyři měsíce je, nás čekají. Je pravda, je pravda, že ty tahle série americké voleb je taky super, jako uznávám. Jo, je to, to fakt, rozhodně. Ale... To rozhodně. Ale... Co mě to, yes, to, připomnělo, to je to taková strašná, strašná krávná, kde jsem koukal na 15 let starý uh, Onion News prostě video, který je naprosto úžasný a to je, kdy, kdy, byl nějaký mass shooter před volbama, jakože to mělo být prostě to, ale řešili, jako jestli, jako jestli zastřelil víc voličů toho nebo toho a tím způsobem, jako pro koho je to mass shooting lepší, jako jestli mm. pro republikány nebo pro demokraty. Což si myslím, že to je přesně to, v co to nakonec je, jako asi asi jako spadne v tom, že, te, že opravdu já jsem se na to koukal jenom, protože mi to napadlo to, že, že jsem jak sundal toho hasiče, že jo? jak jsem si ráno říkal, ty vole, voliče méně to na což je blbej nevhodný joke, který by nikdo neměl dělat. Co sestri, je to věc, a to je teda, že Martin je velmi dobře se my s tebou keca, měli bychom tě zvát častěji k nám tady na podcast. Ne, tady by měl být svátě a to je, to je jediný správný. Okay, ale že jako pokud někdo z nás je nemocný, tak budu velmi rád, pokud se tady objevíš častěji. Je mi s tebou velmi příjemně. Hmm. Na to, jaký jsi komunista, tak je to příjemný. To, dopadne tak, to pak dopadne tak, to tak, že bude buď to svátě pořád nemocný, nebo bude nemocný pořád Martin. To bude muset jsi nějak rozhodnout. Reg Regan taky... je komunista. Teda, a tak já taky, že, jako, že často chybím, takže to je v pohodě. Budeme muset potom udělat nějaký volby na dalšího. Ještě, ještě vtipnější u Tymma specificky je to, že Tym, hlavně když já se ho poznal, tak byl podstatně víc nalevo jak já. jako. Ještě o to víc, takže tady jde o to, že já se se efektivně jako nehnul z mýho, jako něco dává mm -hmm. smysl, něco nedává, protože zase já nemám ideologický, já nemám ideologický zaměření, jako v rámci no, ekonomických no, záležitostí. Já mám ideologický zaměření z hlediska demokracie. Jakože prostě demokracie je good. No, jo, to je moje ideologické zaměření. Ale, ale ovadě, Prostě ohledně toho, zda aplikovat nebo neaplikovat různé jako ekonomické záležitosti, tak mě jde o to, že potřebují, Ale tam, to, je, to, je, to, je, to je blbost. Jako, jako hmm. Data-driven politics jako koncept nedává hmm. smysl. Všichni, každá politika, všechny názory jsou z definice data-driven, protože i intuice jsou postaveny na datech. Když se řídím intuicí, když se řídím, i emoce jsou postaveny na datech. Takže data je například to, že vidím černocha někoho zmlátit a udělám z toho induktivní závěr, všichni černoši jsou zlí. Ale, jo, ale tohle to je jako to, co řekla ta, sam, uh, jak se jmenovala, uh, Lauren Southern, čo, že prostě jako, že anecdote is just singular of uh, toho data, ne, to je jako taková krávovinu. Ne, to je, nesouhlasím s tou premisou ze základu. Data-driven je podle mě ten správný způsob, jak přistupovat věcem. Dobře, jo, ale... Tak, já, rozuměm, dobře, tak, já data -driven. tak v tom případě já jsem data-driven. Tak pojďme to jako rozdělit, že samozřejmě rozdíl jako ekonomický smýšlení a potom politický smýšlení, že Což jsme se tady bavili od na začátku. Je to, je to Ekonomické smýšlení je že do velké míry podnožena hmm. politického smýšlení. Mě, mě zajímá, kde skončíme já jsem taky na začátku to, toho, toho, toho se, roku byl... Je v tom vyjebaným četu. Co vám všem úplně prclo? To jsou demokrati. Demokrati chtějí sváťu pryč. Ačka, <hým> ale že sváťa, je to, sváťa je kde, teda v tom případě. to je, to je rezident komunista, nebo co? Tak? No, no takhle, Sváťa je určitě z nás jako nejvíc nalevo, bych řekl. Aha, okay, jo, okay. Já jsem začal na začátku tohodle, toho roku nalevo a teďko jsem podle mě dost blízko tobě, jakože jsem takovej, já, já se považuji jako za centristu, který je mírně nalevo, na jo, a ekonomicky tam je to dost složitý a upřímně, jako říkám, že ekonomice nerozumím tak moc, abych dokázal teďko ještě říct, kde jsem. <clears throat> to bude ještě chvilku trvat, no. Já bych nejronicky si typnul, že jako kdybyste si vyplňovali politický kompasy vy dva, tak budete velmi podobně, jakože Martin s Petrem. No já jsem skončil jako uprostřed ale lehce na levu. U toho jednoho hmm. to jsem vyplňoval, no tak. Hmm. Ale, ale ty, jako ty, ty politické kompasy, které si vyplňoval, byly fakt na hovno. Jenom to byly, a... to já souhlasím. <laughs> no, ale tak je zase ten, ten problém tady tohle, celý té diskuse diskuze, je vždycky o tom, že je to na, ve, ve finále bohovně, že jo. Jako, je, je, je. Jako, to, podle jako... mě, pokud se nebavíme o konkrétní věci, tak to nemá vůbec jako smysl řešit, že to je spíš takový kecání do větru, no. Ne, protože tyhle, ty, jako, že ta levice a pravice, zase je to asi dobrý, když chceš udělat nějaký vyložený super rychlej závěr o něčem nebo tak, tak to jako dává smysl, jo, ale nakonec je to prostě o těch jako konkrétních nějakých názorech, kde máš v nějakých konkrétních, konkrétních místech, jo. Mm -hmm. To je to samé, to je jako, bych to řekl, když se, když se když mi Dan Vávra bude říkat, že je prostě pravičák a já se ho zeptám dobře, tak jako zrušíme, zrušíme dotace zemědělců a následně to budeme importovávat jako levnou ukrajinskou mouku, tak asi najednou z ničeho nic jeho, jeho povice, pozice bude poněkud levicovější. jo, tady, tady jde o tohle, jako, že prostě v tu chvíli. Takže co, znamená to teda, že je levičák v tu chvíli? No ne, je to složitější. Tečka. Hmm. <laughs> Hele, chlapi, bude vám, a když Marka naště zdržíme, dáme ještě jedno téma. Já, no a pak chci ještě pokračovat. Já, mě to je já jako jsem baví. v pohodě, já jsem či, ty, jsi, ty jsi mi, mi vyhrožoval, že to hodiny, takže jako já jsem v pohodě. Hmm. OK, tak, tak vypijte ten slovo v chatu a pojďme pokračovat ještě. Hele, uh, já jsem chtěl rozebrat jednu strašně zajímavou věc. <clears throat> a to je uh, to, jak dopadlo tohle uh, první hlasování v Evropském parla parlamentu s našimi novými europoslancemi. Uh, já se totiž pamatuju, my jsme s týmem totiž v jedné skupině, kde jsou de facto jako influenceři, kteří jsou tak nějak EU friendly. Tím jako neříkám, že jsme jako EU friendly, ale. A pak se tam já no. takový impost. Tak trošku. To je takový jako složitý. Prostě spíš se jako bavíme, tak bych to řekl. Uh, no. A ono je strašně totiž štipný, to, že tam se pořád sklonňují takový uh, strašně jako optimistický hesla, uh, typu třeba že Evropa je jednotná v podpoře Ukrajiny a že všichni jako vlastně chtějí to stejný a tak dále. A pak vidíš, jak vypadalo hlasování o trvalé podpoře Ukrajiny, kde celý ano se zdrželo, spousta lidí byla proti a někdo byl pro. A je to možná taková trochu glosa, ale myslím si, že tohle je docela krásná ukázka toho, v jakém stavu teď je celá Evropská unie jestli se chápem, je, že vlastně každý má úplně jako jiný názor na to, jak tu situaci řešit a že asi jako tak nějak všichni chtějí jako jednu stejnou věc, ale každý to chce udělat tak moc jinak, že už se vlastně nebavíme jako na tom stejném poli. Nemluvíte teda o tom, že Turek tam měl nějaký jako zábavný strády, ty ještě zkusím pak najít. Ale, ale zase, jo. ono takhle, jako, když se, kdy se na to hlasování koukneš, jo, ta jednotnost, jednotnost Evropy, kdyby si to představovalo jako nějakou 90% schodu, tak to je prostě jenom šíleně naivní, že jo, Tak to prostě vypadat nebude. Jo, takže já, když se koukneš jako na tom, že prostě kolik lidí jako, se teda zdrželo jo, a potom následně, že čtyři byli proti, tak jako v tomhle ohledu, jako já je asi chyba použít slovo jednotný, jo, ale přijde mi, že stále je to jako docela přesvědčivě pro podporu, jako pokud vezmeme i naše jako český, český zastoupení. Jo. Mm -hmm. Jo, jak, že není, to, není to o tom, že bych... Jak, že z, jako, když se koukneš, když se koukneš na jakých procentech se vyhrávají volby a tak, tak prostě jde vidět, že to, není, že, že to není... že to není tak, že by prostě byla skutečná jako jednota. To, co se bere fakt jako politicky jako velká, velká věc, je na nějakých těch 60%, že jo, nebo 66%. To je prostě jako braný to, že jako máš sakra hodně velkou, jako že jsi dosáhl prostě tý supermajoritu, že jo, jako v tu chvíli. Jo, takže zase berme to tak, že většina... většina na usnesení je na nějakých uh... jako že, to, prostě nejde až jako k super velkým procentům. Jo, jako že to je na nějakých měskách váh, to chápu. Já teď jenom jako říkám, že ta, naivní představa o tom, že všichni chtějí to stejný, tak je fakt jako naivní. Tak jsem to chtěl no, jasně, ale, to je, prostě jako, my, si myslím, že je takový ten asi základ celý politiky, že, prostě, že jako já jako člověk, který ignoroval, že o politiku s tím, že si myslel, že to rozumí, když když na moje video po volbách, jako ohledně ano, v rámci Uh, roku 2016, to bylo tuším, <těk> jo, jako když dostal nějakých 35% nebo tak, tak já jsem v podstatě měl takový ten názor toho, že to není moc lidí, protože bla, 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 jo, že jsi ten stupidní přesně tohle toho, protože to není 90%, tak na tom nezáleží. Jo, jo jako skoro. Ty jsi takovýhle pohled jsem vlastně měl, jo, což byl stupidní pohled jako na tohle to, když prostě člověk se skutečně té politice věnuje, tak jako si dost, dost přehodnotíš, co znamená, že jsou jedle lidi jednotní, jo, jako jednotní hmm. je hodně, hodně něco jiné než to, co by si člověk představil. No hlavně je potřeba se přestat těm lidem jako smát za to, že mají jiný názor, protože potom se bude smát tak dlouho, že už ti nebude někdo poslouchat, že jo? další Já, jsem taky jeden z těch lidí, který jako, dů, dů, že nepoužívá, slova jako dezoláti a tak, protože v tom taky no. nevidím jako praktický, praktický no. nějaký jako význam nebo Ježiště. tak. Takže jako, v tomhle, jsou... v se s nevzpůsob... tom se shodneme, ale také je potřeba si připravit půdu na rozhovory s dalšími eh, premiéry, ministry a tak dále, že jo? protože to, je, jak dopadnou volby příští rok, bude taky asi docela jasný. Zatím je to jasný, zatím. Já bych ještě dodal jednu věc k, tomu, z tomu usnesení o potřebě trvalé podpory Ukrajiny ze strany Evropské unie. A já jsem to usnesení nečetl, takže jako, já chci dopředu říct jednu věc. Pokud byste se mě teď zeptali, jak bych hlasoval já, tak vám dopředu říkám, já nevím, protože jsem to nečetl usnesení. A přijde mi hrozně, trošku mě sere, že když se kouknu do komentářů, buď tady, anebo vlastně jako kdekoliv pod těma, s těma prostě informacema, tak lidi píšou: "Aha, Turek je pro Rusky, protože hlasoval proti." A ono jako a četli jste to usnesení? Já nevím, jo? A důvod, proč vlastně vůbec říkám, je že protože víckrát jsem zaznamenal, že nějaká politická strana hlasovala v evropském parlamentu za něco, ale a vypadalo to úplně divně, ale potom když jsme se reálně zeptali, co bylo v tom usnesení, co jim vadilo, tak to bylo úplně opačně. Dám příklad. Když byla regulace uh, umělé inteligence v Evropské unii, tak piráti hlasovali proti a strašně moc libertariánů říkalo, ty vole, to je super, piráti konečně podporují svobodu a nechtějí regulovat umělou inteligenci. Ale když se zeptal pirátů, proč hlasovali proti, tak oni říkali, že hlasovali proti, protože to bylo málo regulovaný a chtěli tam přidat ještě víc regulací, které bohužel neprošly v rámci potom toho trialogu. Takže za mě tohle je jenom kvůli tomu, že Turek tady hlasuje stejně jako konečná SPD a další, tak jenom chci zvýraznit, že jako dokud jsme nečetli to ustanovení, tak podle mě nemůžeme říkat, že je to fašouna nebo pro uh, ruský Možná přečíst se to je poměrně krátký. Určitě, povídej. Jo. Hele, má to, má to tady, koukám jako pár článků, tak já to zkusím dát v, opravdu v, v, v rychlosti, jo. Uh -huh. uh, v česky, nebo je to nevím? Je to, je to v češtině. No, super. no takže... Je to teda zatím k tomu, že Rusko zahájilo ten, ten, ten u, útok na Ukrajinu, který má nějaké důsledky a vzhledem k tomu, že tady je nějaká, nějaký riziko, že to bude dál eskalovat. Jo? Takže je to vymezení se vůči pokračující agresi Ruska vůči Ukrajině a odsuzování, odsuzení toho útoku na tu dětskou nemocnici. To bylo dva týdny zpátky, myslím, že jo. a požaduje okamžitý ukončení krve pro líky destrukce na Ukrajině a je potřeba pokračovat v úplnickém úsilí o ukončení války. Vyjadřuje po svoji pokračující podporu nezávislosti, svrchovanosti a územní celosti Ukrajiny. Uh, poukazuje na strachovnost každého členského státu, pokud jde o jeho rozhodnutí poskytování financí, vojenské pomoci a tak dále. Upozorňuje, že žádná země nemůže přistoupit k EU, pokud nesplní podmínky pro členství v EU, tak to je pochopitelný. Vyzývá ukrajinské orgány, aby zajistili svobodu projevu a zvýšili úsilí v proti korupci, v boji proti korupci. Vyjadřuje vážný znepokojení nad nejistou situací komunit a národnosti menšin na Ukrajině je přesvědčen, že tento konflikt nelze vyřešit vojenskými prostředky a jediným schůdným a udržitým řešením je mír, vyzývá obě dvě strany, aby otevřeli cestu k diplomatickým jednání s cílem uzavřít trvalou mírovou dohodu a pověře předsedkyně, aby to předala radě. Předsedkyně teďko je Uršula znova, že jo? Uršula. Ale já mám jenom jednu, jestli Aha. můžu prosím jenom říct jednu věc, která mě třeba na tomhle tom, jako fakt sere. A tadyhle, já se omlouvám, si myslím, že kaneteřina konečná má pravdu. Fakt jako, sorry, ale říkám to na ferovku. Kdybych teď zavřete oči a neposlouchejte, nebo jako, ne, jako kdybych to nebyl já, jo? že nevíte, kdo to říká, já bych vystoupil v televizi a řekl bych před rokem: My si myslíme, že by mělo dojít k okamžitému ukončení krveplorití a destrukce na Ukrajině a myslíme si, že to musíme dělat skrz diplomatické úsilí a ukončení války a nalezení mírového řešení. A proto si myslím, že tento konflikt nejde vyřešit vojenskými prostředky, ale řešení je mír. Tak kdybyste nevěděli, že to teď čtu já z tohoto dokumentu, tak si myslíte, že jsem výjebaný dezolát a chci mírovec. A gratuluju. Teď se to otočilo do takového bodu, že Evropský parlament přijal toto usnesení, který říká doslova tohle. Ne, Takže protože, podle mě ne. prostě je pravda, že jako to, co jsme my dřív považovali za debilní chci mírovce, je dneska ten mainstreamový ne. pohled na tu situaci. Ne, ale te, ten ohromný problém tady tohohle toho hmm. je, že ve finále, prostě zase, tohle je jenom politický prohlášení, to je všechno, co to je. Jo? Ano. To, co to, to, co, tady tohle to je, jakož tam znamená ta svrchovanost, to znamená, že v podstatě nemůžeš zabírat území, v podstatě to řeklo, tak to zároveň znamená, že prostě vyjednávání o míru není možný za že prostě okupují to území, takže musí vypadnout, mm. že jo, takhle. Jo, takže ten, ten problém je, že tady tohle, ten, ten dokument, jako mnoho jiných věcí prostě v politice, je prostě jenom vytvořený na to, aby si mohl jako do, trochu, nazveme to virtue signaling, prostě ukazovat ano, tu 100%, toho, já 100%, chci 100%. totálně mír, já chci totálně, což jak je, taky, že jo, protože z tohohle lidi já jsem jako opakovaně říkal, hele, já jsem totálně promír. z toho důvodu je poslat víc zbraní Ukrajině, aby se dalo dosáhnout toho, že kdy prostě Rusko bude muset být ochotný jednat s tím, že postoupí, jako vystoupí z toho konfliktu, že jo? Ja, Takže tady jde, tady jde o to, že jenom přeformuješ to, jakým způsobem seš promír, mír, že jo. Ja, ano, způsob... ale... ale takže ten, ten, problém, mm -hmm. ten problém je, že ano, tady tohleto je relativně vohovně. takže se divím, že samozřejmě paní, paní KSČM to ne, nehlasovala proto, jako protože tam jako, evidentně A... se jako třeba tohle tohle je třeba za mě ukázka toho a já se teda zatím vlastně názorem stojím už třeba jako roky, takže jenom abyste si nemysleli, že to je kvůli tady tomu jednomu hlasování, to už jako roky si to myslím. Obrovská obrovský množství lidí na internetu, hlavně teda na českém Twitteru, kteří mají ukrajinské vlaječky a podobné věci a vlastně sdílejí stejný názory jako já v závěru, tak jsou úplně stejně jako emocionálně postavený a pošahaný, jako velká část úplně opozičního spektra politického konfliktu. Ale jo, že to, to se asi shodneme všichni. No, mm -hmm. Jo, ale tak máš. to je má, to, to, to jako, že shodneme se na tom, že většina lidí jako nemá zrovna super propracovaný politický názor no, z nějakého jako, dobré informovanosti a většinou no. jdou jenom na tom, že prostě to, co cítíš. No, jako, no pocitově nemáme rád Rusích a, a, a to je vlastně celý podle čeho třeba dovolen. No, a důvod, proč to říkám, je, že já se nechci zastávat Filipa Turka, ale chci, aby prostě lidi přestali na internetu psát nebo sdílet tenhle ten obrázek a říkat, Filip Turek je pro Ruskej, jenom kvůli tomu, že si řekl, aha, yeah. asi není dobrý nápad hlasovat pro další symbolický usnesení Evropské unie, který stejně nic nedělá. No, ale tak... já taky nemám rád symbolický usnesení. Evropský ale ne, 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 ale já, já taky ne, ale, takhle, já nemám rád mnoho symbolických věcí, ale rozumím hodnoty symbolických věcí. Jo, jako zase, zase. No, ale... řekněme, si, řekněme si upřímně, prostě, jak to řekl, to, že prostě symbol má zase nějaký význam a tak dále. Jo. Tady jde o to, že, že pan Turek pravděpodobně nehlasoval kvůli tomu, že nesouhlasil s tím, že to není dostatečně symbolický nebo to, ale pravděpodobně má jiný, pohled na to. Taky ne, nesouhlasím ne to? s tím, obecně, obecně nesouhlasím na tom, že ty lidi jsou proruský, jako v tom, že chtějí, aby Rusko vyhrálo. Myslím si, že mnoho lidí prostě uh, je pro to ukončení konfliktu to, že má velice naivní představu, jak takový ukončení konfliktu vypadá. To je spíš jako moje, moje, hmm. můj ten problém, že to není o tom, že, by, že ten jejich dopad je pro ruský, ale není to o tom, že oni by byli pro ruský. Jo, to, to, si myslím, že je ten velký rozdíl. Z hele, toho výbodu, he, hele, nechci přisuzovat tuhle tu věc, jo. Já teda s dovolením budu ještě pořád na té straně, že já třeba si fakticky nemyslím, že by jako hnutí ano bylo pro ruský. A dokonce uh -huh. si nemyslím, jako, že ani ty vole přísa a hamotorosti prostě jsou pro ruský. Prostě přijde mi, že jako to, že jsi pro ruský, tak znamená, že přímo podporuješ. Uh, no, ano, agresura, že chceš, aby prostě jo? Rusko, Rusko, bylo to, aby ano, byla ta mocná. Výborný... máme takový lidi. Máme ano, Máme takový naprosto to je výborný pravda. příklad tohohle politika, tak je třeba Harabin, slovenský kandidát na prezidenta, který je Herobrýný. přímo jako otevřený pro A potom Danko, který je nepřímo pro Ruskej, ale je pro Ruskej, včetně ještě teda pár dalších lidí v SNS. Ale mně prostě přijde, že tahle retorika je taky strašně toxická. Jo? A je to, je to přesně ten diskurs ve společnosti, který teď to je že to, že jako chceš mír, tak z tebe nedělá teda podle mě pruskýho kokota, promiňte mě, máme tady jednoho, jednoho Rusa v podcastu, ale jakože jako, jako, mi prostě pořád přijde, že je jako fakticky mezi tím a tím rozdíl, protože uh, stejně to pravděpodobně skončí u nějakého diplomatického stolu a teďka je otázka, kdy, kde, jak a za jakých podmínek hlavně. No, to se jo, to ale no. zase, to je jedna z takových těch jako no-brain, jako to, to skončí u diplomatického stolu, vážně, to se ano. v životě nestalo, že bych konflikt skončil. Jakože ano, tak to musí dopadnout, že jako měl to mělo být versile styl jako diplomatického stolu, skončí to u diplomatického stolu. Samozřejmě, ten problém je, jo, ten hlavní uh, problém je, Martin, že v chvíli, ale no, je, jak jen jako důplejn, že podle mě si pořád ještě strašně moc lidí jako fakt myslí, že to skončí tak, že prostě Ukrajinci vyhodí Rusy za hranice a tím to skončí ten konflikt. No, počkat, ale to furt jako bude muset skončit u diplomatického stolu. Jo. No, jasně, jako no, no jako ale já říká, říkám, že to si třeba jako taky lidi myslejí tohle. Chápeš? No ne, ale, ne, jo. ale jo, ale tady ten celý. Zase. Ten, ten ohromný celý problém toho je vyloženě v tom, že jednak lidi mají zvláštní představy o válce, jako tím způsobem, jak, my se, jak se vůbec vyhrávají války, ano, jak vůbec mají dopady ano, války úplně, a tak dále. Ano. Prostě to jako, to, to, že. Uh, I ta představa toho, že, že Ukrajinci musí dobít veškerý to území, je ve skutečnosti strašná, aby vyhráli ten konflikt. To není potřeba. Ani náhodou to není potřeba, že musí jako, dobít to po území. Je hromada konfliktů, které dopadaly tak, jako zase jenom blbá první světová válka. Jo. Blbá první světová válka, Němci furt bojovali mimo svoje území během toho. Jo, a jak dopadlo, jakože tím, tím, způsobem. To není, to není tak, že, jako, že, ty musíš dobít každou, každou část toho území, aby si jako vyhrál. Ta věc je, že to je prostě na několika různých frontách. Že je to, a tím chci říct na několika různých frontách z hlediska jako ekonomický, diplomatický a tak dále, na který se to hraje a na který to může rupnout. A v tuhle chvíli, a to je ten velký problém, v tuhle chvíli skutečně jako my nemáme tušení, kdo tomu jako vyhraje. Jakože reálně, skutečně reálně, to může dopadnout v tuhle chvíli furt jako jakýmkoliv způsobem. Uh -huh. Jako zásadně, jako jakýmkoliv způsobem. A to je ten důvod, proč v podstatě mírové jednání nejsou možný. Jo? Protože ta je šance ta, že prostě Putina někdo oddělá, nebo prostě něco se stane, nebo důchodová reforma bude muset přijít kvůli tomu, že budou mít prachy, to, to pošle lidi do ulic a najednou bude velký problém a tak dále. Jo, jakože to se může stát. A nebo Evropa se kompletně vysere na Ukrajinu, nebo, nebo Trump hodí atomovku na Kyjev, Jo. Prostě hmm. tam teda, jo, máš tady hromadu jako možností, co se v podstatě může stát, co ten konflikt tak v tuhle chvíli ovlivní. A z toho důvodu, jo, to jednání o míru je v podstatě jako jako o ničem. Protože v tuhle chvíli, kdy se jenom koukneme na to, aby Rusko bylo ochotné jednat, jakože oni chtějí zastavit zbraně, jako teda střílení, ale mm -hmm. zastavit, aby zastavili střílení, jejich základní požadavek je, že musí Ukrajinci opustit okupované území. Jo? Což znamená veškeré části Luhanskou, Doněcku, Záporožní a, a Chrozenské oblasti. Mm -hmm. To je jenom základ pro to, aby se přestalo střílet a začalo jednat. No jasně. Jestli... Takže to je jenom základní požadavek. To je ten základní. Na Ukrajince na to nikdy nepřistoupí. Že? Absolutně nikdy na tohle to nemůžou přistoupit. Na ten jenom Tohle to byl ten požadavek, co, co tohle říká přímo Putin, že jo? No, jako, ano, to je ten momentálně předložený ten. Že, teďka, teďka lidi říkají, koukejte na, na Zelenského, možná teďka ustupuje, protože už chtěl zvát diplomaty na, další jednání o míru. No ale to není, to není kvůli tomu, že by ustupoval, to je power play. To je v podstatě, my uděláme, my mírový summit a pozveme tam ruský diplomaty a budeme tam na ně celou dobu řvát, že jsou kokotě, mají opustit ukrajinský území. To je v podstatě to, o čem se jako bavíme. A nebo oni odmítnou tam přijít a my řekneme, no my chceme jednat o míru, oni nechtějí jednat o míru. Hmm. Jo, ale lidi z toho dělali jako, že Zelenský chce jít míru ne, to je jen power powerplay, to je všechno, co to je jo, v tu chvíli jo, a tady, tady, tady ten, ten problém je, že ta hra, zase, ta hra se hraje jinak a mně přijde, že lidi to berou, jakože to, to jednání o míru, že je v tuhle chvíli možný, což prostě není jako tam není, jelikož obě dvě strany si myslí, že je to možný furt vyhrát se nedá. Vlastně v praxi tato usnesení od té trvalé podpoře tak je akorát politický, politický statement, který vlastně nic nedělá a opravdu by to chtělo začít se v Unii bavit o jako nějakých reálných korových věcech, ať už to je třeba nějaký vývoj těch zbraní, nějaká soběstačnost Evropy a tak dále. No. Ale tak to jsou jako zase věci, které budeme asi řešit v dalších nějakých jednáních. To se mi to zajímá, no. No. Jo, jako, ano, tady všechno, všechno tohle řešení, jenom prostě, co říct, že jako, a já jsem pro mírový summit, jo, když prostě základ, prostě ruský základ pro mírový summit aby Ukrajinci opustili své území. Mm nebude prostě, prostě nebude yep. do té doby, než tak jako skutečně Ukrajinci prostě to území buď nějakým způsobem neprohrajou, nebo by tam byl kolaps, nebo nějaká spoura, nebo prostě cokoliv, nebo jak říkám, že prostě uh, američani se rozhodnou pomoc Rusům, jo, třeba, nebo to, nebo prostě se schodí sankce, což umožní to, že prostě najednou v tu chvíli ten ekonomický tlak na Rusko jako hodně oslabí, to znamená, že v tu chvíli samozřejmě to vítězství Ukrajiny je méně pravděpodobný, že? Jo, jo takže tam, tam je, tam je hromada jako věcí, které se stále můžou stát, Jo, a v tuhle chvíli jo, v tuhle chvíli, tak jak je to prostě jako rozdaný, je to velice velice nejistý a je, je to o tom, jak, prostě, jak to kdo uhraje. No. Hmm. Takže se ještě dočkáme asi několika let války. To bude ještě hodně zajímavé. But to je tak takové, víš to, no. ta věc se může podělat zítra, jo, jakože a teďka na obou stranách, jo, jakože prostě tady, tady jde o to, že my nevíme, co se stane zítra. já nevím, Joe Biden, Joe Biden se na to úplně taky vyvodne a pošle toho zbraně Rusku, nebo já nevím, prostě zruší sankce, nebo to, jo, nebo vlastně tady máš, ne, tak, tako, Samozřejmě, pravděpodobný scénáře, jo. No. Hmm. Ale a nebo, nebo opačně, fakt, jako tady jde o to, že najednou z ničeho nic ruské matky budou na strany a vyjdou na ulici a taky to nebudeš čekat, jo. Nebo nějaký generál se spouří a prostě yes. bude si myslet, že bude schopný. Jo, my nevíme, co se furt může stát. A nebo to, je to potom jako, vyhraje náš zachránce Donald Trump, že jo. A Deivan zavolá Putinovi a řekne, 24 hodin. <laughs> Máš na to, aby se pustil Ukrajinu nebo bude státem. Přesně tak. 24 hodin Putin. E, 24 hodin Vlad. Ano. Jo, ne, jako, <laughs> hele, je jako ten. ten <laughs> uh, jako tady, tady vyloženě ty, ty války, ve větši, jako prostě obecně, války jsou o vůli. Jo, jako ten, kdo to vyhraje, to je prostě kdo má větší vůli bojovat, a kdo má větší vůli to vyhrát. Jo, a prostě to je, jako soci, socioekonomický socio prostě věci v tom hrajou roli. A jak, jak, se, to, jak se to prostě dál pro, provaří, těžko říct. No? Ty poslouchá. A čtečet. Já nemám k tomu moc co jako dodat, protože my jsme tohle téma už rozebírali víckrát spolu a vlastně podle mě se tady shodujeme docela. Mně mm -hmm. Já, mě jediný, co prostě sere, je to, co jsem říkal tady před asi deseti minutami nebo pěti minutami s Martinem, a to je, jak moc lidí, kteří mají stejný názor jako my, mají ty názory na úplně náhodných emocionálních rovinách a pak uh, mě jenom prostě... Ale to dělají sociální sítě, my to taky už sedete. Ne, ne, to nedělají sociální, to je celkově jenom mm. o tom, že prostě ale... te, te, jak většina lidí bude interagovat prostě s politikou. Mně se líbilo, jsme měli jo. jednoho snad politologa na, na zvědátorech na streamu a jako mě líbilo, on dělal krásné přirovnání, že většina lidí uh, ví tolik o uh, jako český politice, anebo i světové politice, jako... Politicky se zajímající Čech ví o slovenské politice. Jo, že prostě hmm. že tak, to, tak to je. Což znamená, že zhruba víš, kdo je ve vládě, zhruba víš, kdo to, a zhruba víš, o co tak nějak ty lidi stojí, a tím to končí. Jo? A tak, tak tak většina lidí bude vnímat tu politiku. To znamená, že prostě pokud pokud jsi zaměřený trochu víc tímhle směrem, tak půjdeš na tu stranu, pokud jsi tím směrem, tak je to, to je to samý Právě proto, proto osobně nemám rád, když někdo vyběhne mezi, mezi lidi protestující a začne jako rejpat přímo do těch jejich jako názorů, jestli ví, proč protestují přesně nějakým tím A ne kvůli tomu, že by, že by uh, jak to říct, že to není, je to autentický, samozřejmě, ale ten problém je, že není problém najít lidi, kteří ve skutečnosti neví, za co přesně protestují. Protože tak je to ve většině případech. Jo? Většina, většina lidí nejsou dobře informovaný. Jo? A, t a já to bych vlastně. jo? tady zúrazilo. neznamená, že já jsem extrémně dobře informovaný. Ne, tak jako výborně věc. Jo? to bylo třeba vidět u těch propalestinských pro, pro demonstrací v Praze, že jo? Jo, ale výborně to bylo vidět u jakýchkoliv demonstrací, o to jde, jakože to je vyloženě. To je jako, kdyby tam byly proizraelský, jakože to je prostě to. A zeptáš se, tam máš možná šanci jako větší, že ty lidi, kteří půjdou jako hodně do toho, do toho třeba jako dělat ty protiprotesty, tak můžeš očekávat, že budou asi lépe informovaný, protože protiprotest je víc taková jako věc, kterou uděláš z větší informovanosti, si myslím, nehledě na to, na jaký, jaký boj straně. Jo. Jako, že si myslím, že prostě, když bude nějaká covidová věc, tak jako, že ty protiprotestující tam budou možná jako zase líp vzdělaný, nehledě na to, jak na jakou stranu to půjde, ale jenom kvůli tomu, že jich tam je míň. Ale prostě, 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 obecně si myslím, že většina lidí ve skutečnosti pořádně neví, o co jde. No, a to je, a jako, tak to je, to je prostě normální, to je v čem, v čem existujeme a z toho důvodu prostě vyhrávají pocity, jako, což... Ne, tak, tak hlavně je. ona politika je strašně složitá a ono jako najít si v tom nějaký, nějaký prostor je strašný. Já jsem vlastně první půlku tohohle roku pokryval skoro akorát slovenské volby a jako když ti, když ti řeknu, že když, jako, když jdeš do toho mikra a začínáš jako fakt zjišťovat vlastně, jaký jak je tam to, to klíma, tak to, co mi tým řekl asi 5. ledna... Uh, že celý Slovensko je v hajzlu, tak na to jsem já přišel za půl roku a asi 700 hodin, ty vole, práce, jako jo, že? No, to, <laughs> tak to se... nějak jako postupně k tomu musíš jako dojít, jo, nějakým způsobem, což na je strašně zajímavé. To je ten důvod, proč já jsem nepokrýval slovenské volby vůbec. Já jsem vyloženě totálně proignoroval slovenské volby, protože prostě, ne, že to, není, to, není moje, jako, to není to moje zaměření. Mám víc věcí jako ohledně mezinárodní politika. Mě, mě prostě Aha. láká víc, jak interagují jednotlivé státy, víc, než co se děje v těch konkrétních státech v tu, v tu chvíli. Ale prostě jde o to, že jsem věděl, že abych o tom mohl skutečně mluvit, tak se budu muset sakra našprtat a jako to našprtání se na to, abych jako rozuměl slovenský politice, když jsem rád, že tak nějak jako tak nějak, tak nějak, jako zvládám českou politiku, jo? a zase moje zaměření je podstatně více jako na mezinárodní, mezinárodní záležitosti i než na tu českou politiku, tak prostě jde o to, že prostě hold, bojíš ty bitvy, který seš ochotný se na ně připravit, nebo nejseš, jo, jako. No vlastně, tak každý děláme různé věci, přesně tak, ty jo. Co není to o tom, že by mě nezajímalo Slovensko. Já si rozhodně myslím, že je to fascinující země s fascinujícími lidmi, ale prostě bohužel. Ty vole, no... to rozhodně. Já jsem, já jsem se teď vrátil z těch vysokých tater. Ale ono nejlepší je opravdu jako projet si to Slovensko úplně celý, uh, jako o, o, od západu na východ. Jo? Takže ty, ty začneš a vidíš docela jako bohatý region. A pak postupně jako jenom vidíš, jak překáží na ten východ. A to jsou samý čínský továrny reklama na jednu gambu, druhou gambu, třetí gambu, čtvrtou gambu a, a potom vidíš ty plagáty, kde je Danko <laughs> a kde je Směr, kde je Hlas a tak dále. To je taky strašná strana. A pak jsou tady A pak už je klid. Ale jako je strašně opět zase zábavný vidět ten diskurs, o kterém teď, teď teďko ty mluvil a to je to, že a ono, co to tváří, jako na sociálních sítích, že Slováci jsou prostě úplně jako hloupí a, a dementní a, a nervózní a nepříjemní, ale jako v reálu ty lidi jsou úplně úplně zlatý. Jako fakt jsou Slováci úplně zlatý lidi, mají krásnou zemi, ale mají debilní politiku. No. Um, já bych si možná ještě vrátil hm. trošku k tomu Evropskému parlamentu, že to není problém. Mohli bychom asi, no, takovou odbočili. Jo, já jsem, já jsem potom chtěl ještě řešit jedno téma, ale serme na to, už to už bude na dlouho. Ty brigády? to chtěl... No, ty brigády od Jurečky jsem chtěl řešit, ale asi to, to bude na další půl hodinu, hodinu, takže to nevím, jestli chceme. Já jsem, u toho děma... já jsem, jako plný energie, to si řekněte vy dva. Já jsem v původě. <laughs> tak jo, tak já jsem tím. A já si teda možná jenom, tak to, uh, já nadhodím to téma, pak si půjdu aspoň pro pití. Mm -hmm. um, Chtěl jsem se s vámi probrat ohledně Evropského parlamentu ještě jednu věc, a to je zvolení von der Lejnové, protože prostě ona bude zase předsedničkou komise, bude vybírat teda komisaře uh, a komisařky do svého, do uh, kab <těk> kabinet, prostě do komise. A co mi přijde zajímavé, je, že si lidé mysleli, že nebude zvolena, Respektive, že prostě není populární napříč evropským parlamentem a Evropou, ale prostě zřejmě to pravda faky není a má obrovský, jako fakt silný mandát. Pokud se nepoletu, tak dokonce má ještě silnější mandát než v minulosti, když je mě opravte. Uh... Jo, má, máš pravdu. Máš, jo. Mm. Jo, jo, Takže, co to za mě ukazuje, je, že, jako kdyby se dělalo referendum nebo přímé, přímé volby uh, předsedy eurokomisaře, jako se to dělalo, myslím, že jednou v historii tak by prostě asi neuspěla, ale zřejmě prostě ty politici si myslí, že je to velmi schopná ženská, která zároveň mohla dostala podporu od Fialy, který je v opozici že jo, vůči uh, té frakci, kterou ona zastupuje, EPPčka. Mhm. Takže fakt to, jakože, nevím, jestli, nevím, jak se bude měnit její politika, z toho, co jsem se koukal na nějaký analýzy, tak s největší míru pravděpodobnosti maličko odbočí od těch zelených témat prej, ale to je jenom jako spekulace a fabulace a přišlo mi to fakt jako zajímavý, že zase vyhrála. Jo, já ještě tady doplním, že ona uh, slibovala to, že bude nový eurokomisař a mám pocit, že to má být ten komisař pro bezpečnost, no to říkám správně, uh, s tím, že se má právě jako přesně ubrat na trochu na těch zelených tématech a potom ještě uh, má zmizet, myslím, že má zmizet komisař pro diverzitu nebo něco podobného, jo, že... E nic takového. Takže Taky, taky se nejsem jistý a je to moc velký detail, <coughs> upřímně. No. Okay. A no. ještě mimochodem, nevíte někdo nějaký updaty na to, kdo bude teda za Česko? Já už, si, já už jsem to nějak moc nesledoval No pokud to, to bude Sýkla nebo nerudová. A zatím pak se je čeká. To, pak, je to, pak je to mezi těma dvěma, nikdo je to, jiný tam je to, je to zatím mezi nima dvěma, s tím, že ještě se tam pořád skloňuje to, že by do toho mohl vstoupit Kulaja, a, ale Piráti jsou prostě v hajzlu, pro mě a bude samozřejmě, bude potom samozřejmě jako záležet na tom, koho jako reálně teda si zvolí aktuální vláda a bude jmenovat nového komisaře premiér. No, takže se uvidí. Já, já, já tady, souhlasím s četem, že to bude podle mě skoro 100% těsíkyla. Ano. To můj osobní jako názor. Ale hmm. zase jako je pravda to, že v tomhle jako nějaký hlas lidu už teďko nemá moc jako co roli a že to je hra, která už je o trošku jako vejš, <coughs> než uhum. jako na, jenom na tý lokální úrovně. Tak se uvidí. No. E, tím pádem bude nový pr ministr průmyslu. Jo, přesně tak. To je, to, to je, hele, to, to je, zase diskuze, jako přesně, jak to říkal tím na několik hodin. Jo. Tam jsme přesně bavili o tom, že to nemůže být síkela, protože kdyby to byl síkyla, tak už Rakošan bude hledat Uh, nebo někdo bude hledat jako novýho ministra, protože Sikela je jako velmi schopný um, ministr minister průmyslu a teď nemá ž, jako zatím žádný jméno na to. Uh, další potom problém klidně, je... V... Já, bych, já, bych se klidně stal ministrem průmě, průmyslu, jestli chcete, já to fakt zrovna udělám. <kuh> Můžeme to dát Urzovi, aspoň bude zábava. Uh, a a potom, potom samozřejmě další ještě věc je to, že teprve teď si jako sednul nový evropský uh, parlament a pokud vím, tak nominace na komisi by měly být dokončený něco jako do konce září. Prostě, jo? Takže toto je ještě jako něco, co se bude řešit podle mě několik měsíců. Mm -hmm. Ty máš ty, ty, máš ty prostřeno a tak, ale já nic nedělám, hele, to v pohodě. Jako. <laughs> <laughs> můžeme být spolu, budeme první ministerstvo, který bude mít dva ministry. Okay. a musíme mít konsenzus. Ty budeš bez portfeja, bude to. Tak, a... <laughs> to je jako, ne, tyhle ty, tyhle ty uh, jako líbí se, mi, líbí se mi, že aspoň tyhle, tyhle věci jsou nějak diskutovaný, jako o tom, že mně přijde, že jestli, jestli něco, tak tahle ta část té evropské politiky se tak trochu jako zapomíná, protože Hmm. Je strašná, je strašná sranda, že lidi prostě zvolej, zvolej, ty, uh, zvolej ty, europoslance a hlavně jako většina lidí, že jo, nemá, nemá, představu o tom, že právě europoslanci fungují krapet jinak než naši třeba poslanci, jako v rámci uh, v rámci uh, pravomocí, že jo, jako nebo toho, hmm. co, to, dělají, protože samozřejmě ta, ta No tak, tak, jo, že komise, že jo, jsou ty, co prostě načrtávají uh, legislativu k tomu, aby byla jako schvalována. Ale, Evropo... ale to, ani, čiští Europo... ani, čeští poslanci, komise, no, ne poslanci komisi. Ne, tady, tady jde o to, že mají mnohem větší, mnohem větší možnosti z tohoto. Je pravda, že ty i, i, samozřejmě europoslanci můžou dávat, jako, můžou dávat petice na hledin to. Ne, je to, je to, nevím, že je tohle tady hlavně <laughs> taková ta věc, která je velice rů, rýpavá s uh, lidmi jako faráš a takový, jo, že, prostě to není demokratický, protože Evropská komise má ve skutečnosti mnohem větší moc než prostě jiný instituce, různých politických těch, což je. A... Jo, jasně, jakože to je blbost, ale jako mě teda no. osobně nefakt nepřijde, že by, jenom když jsi zvolený jako poslanec, ne jako za vládní stranu, ale prostě jsi zvolený poslanec, tak to podle mě vůbec neznamená ani před, že máš jako reálně moc ty tý politice ty nebo prostě, no, no, no. no a mluvíš, vlastně. Absolutně, ne, jasně, jasně, to, to, jako, to, hmm. to, to, to rozhodně souhlasíme. Tady ta mě, mě šlo o to jenom, jak, že, že jsou rozdělený. A, tak, jak jsme se bavili, že o Spojených státech, že v podstatě ty, ty různé mocenské struktury, tak aby se v podstatě držely neustále jako, jako v kontrole v Čeku. Tak vlastně že, Evropská unie, unie je taky jako v tomhle ohledu jako zase jinak stavěná, tak, aby si jedna jedna část toho držela za tu jinou a prostě drželi, drželi, se taky. Takže někteří to potom považují, že to není demokratický, což je samozřejmě od sebe, od sebe úplně mimo. No, uvidíme, mm -hmm. jak se tohle bude vyvíjet. Že to, to, byla i jako věc, co já jsem, co já jsem říkal, že po volbách, že prostě když, když se koukneme na to, že, že EPP stále jako prostě drží uh, drží uh, si prostě většinu, ano, jakože toho toho stále, tam má, stále má prostě jako uh, je, není, není právě jako to některý lidi právě očekávali, že budou jako obrovský změny, což budou nějaký změny, můžeme očekávat nějaký to postup a tak, ale uh, nebudeme, ne, jsou takový spíš ty ledovcové změny, než prostě, uh, kdy lidi, uh, lidi to viděli jako, že bude ohromná změna evropské politiky. Mm. Ono i zaj, zajímavý to bude právě ohledně těch zelených témat, že jo? prostě, protože uh, přece jenom Green Deal tak, jak je demonizovaná v mnoha, v mnoha ohledech, tak jako uh, si myslím, že hno, i, ti, i množství těch lidí, který právě šlo, šlo hodně, hodně proti Green dealu. Že ho, řekněme si, prostě ty uh, samozřejmě pat, patrioti, patrioti. Já mám nejhorší, že jsme říkali Patrioti, takže uh, patrioti, uh, tak jako si myslím, že tam bude ta největší, ta největší sranda toho, když prostě zjistí, kolik prachů má jít jednotlivým zemím potenciálně na to z Evropské unie a zjistí, že kdyby, kdyby zbrojili extrémně proti tomu, tak najednou přijdou ty, ne, nepřijdou ty prachy. Že Jo, takže tam může, být, tam může být zajímavá reakce následně, jakým způsobem ve skutečnosti ty věci budou upravovat nebo prostě se snažit měnit, když najednou zjistí, že kdyby, kdyby udělali velký změny, tak by, mohly, tak by Česká republika třeba přišla o prachy, že jo, velký. Jo. No takže jasně, to, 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 bude, bude to zajímavý, jakým způsobem se tady, tady, tyhle věci budou hejbat, no. Jako pořád to je velká byrokracie a už jsme se o tom bavili mnohokrát, že se toho asi nakonec moc nezmění. Maximálně se pár věcí trošku jako posune a, a to bude podle mě jako všechno. Jinak Marky, to by, ty tam jako nemáš, to by jako nevadí ta tma, co tam máš? Asi, tam, ne, to, to. Ta, ta moje tma je to, je scénická, hla. Je takhle, rozumím. Já mám jenom světlo z jedné strany, aby to bylo právě, aby to vytvářelo mnohem Jo, takhle ale... já to mám dva panely, další, další, ne. ty vole, dobrý, v pořádku. Ne, tak my jako jsme zvětšení, chápěš. Už jenom to, už jenom, já to, já to právě mám pro drama, hle, víš, jako, že, to, že to pod, jako jenom část obličeje nasvícený. Rozumím, vypadáš jako vážně nic potom. Pochop, chápu. Tak nepochopitelný. je to vadí, to je krásný. Jako jinak třeba okolo toho, to, ruského parlamentu, tam teď fakt jako není asi moc o čem. Martiny, uh, dopít, ty, co děláš? No, říká, že to jim to vadí. Jim vadí to tmá, vole. Taky vůbec nic. Uh, s tím, že s tím, že samozřejmě teď, teďko do toho bude asi hodně promlouvat i ta nová v úzovkách Babišova frakce, ona jako není Babišova, že ona tam je, spousta jako ještě jiných struktur, ale uh, je, jako bavit se teďko o tom, jak dopadnou nějaké jednání, jestli jo nebo ne, nemá prostě smysl. Je to váření Právě... Ne, ale tohle je ta velká otázka, o které lidi právě spekulovali, že jo, jestli, ta, jestli do toho bude promlouvat ta... ta ty patrioti. Právě kvůli tomu, protože ono jako vytvořit novou frakci je samozřejmě jako super, super cool a awesome a je to, je to úžasná věc, co dělat. Ale problém je tím, že, že jako zahodíš zase vytvořený věci, vytvořený spojenectví, vytvořený nějaký jako možnosti a najednou musíš, musíš zase se kamarádičkovat, vyjednávat věci jako vnitřně a prej jako je tam, je tam skoro to, že, že je možný, že prostě těch pět let oni budou jako vůbec jenom si... Z... Jako získávat to svoje místo víc mm -hmm. než že právě by efektivně něco ovlivňovali. Jo, že jako jestli něco, tak tohle to není jakože jeden z, z důvodů proč tohle to moc proč to často nevidíme, je právě kvůli tomu, že se trošičku paralizuješ. Jo, na nějakou dobu. Mm -hmm. jo, takže tady, tady je tady otázka, jestli se to právě jako naopak nezabijou tímhletím. To se uvidí právě, no. To bylo strašně zajímavý. Ale ale evidentně ty má nějakou super věc, kterou to totálně rozlouskne to jo? A podle mě spíš se mu chce srát, jako znám. <laughs> to je taky možný, Ne, ne a... tak jako, já jsem, já jsem samozřejmě zvědavý, ale přijde, přijde, mi, že v podstatě se vymezili takovým způsobem, že právě jestli něco, tak je jednodušší s nima nedělat, než s nima dělat, to jde. no já že ale to ale Markina, teď se zeptám možný. jako tebe konkrétně, ty jsi ještě jako pořád v Pirátech, jako mění se něco u tebe, nebo prostě... já Jsem, já jsem stále předsmrdávač, ano, to je registrovaný předsmrdávač. Takže to, takže s, s ambicí na to, s ambicí na poslaneckou sněmovnu. Wow. Takže to, takže budu muset, budu muset, uh, budu muset zamakat. abych přesvědčil. Mě bych neměl jestli můžu si zeptat Martine, protože no. uh, tohle mi přijde zajímavý. Uh, já jako přemýšlím už, kde je moje hranice šílenosti, kdy jsem ochoten vstoupit do politiky. Mm -hmm. Nemyslím si, že to bude jako v nejbližších pár letech, ale asi někdy prostě mi tak moc přepne bedna, že toho půjdu. A mě zajímají dvě věci. Za prvý, jak moc máš pocit, že tě působení v politice omezuje od věcí jako třeba možnost, jako, že děti nezvou do škol a nebo podobné jako věci, nebo že s tebou jako nespolupracují brandy. Já vím, že ty jsi nikdy moc jako nebyl na tyhle ty věci, ale jako, je tam nějaká míra jako toho. Ty nikdy nebyl, víš, kdo udělal reklam, ty vole, Martin. Jo, ne, naopak, naopak, já jsem akorát přestal, hele. Já jsem, já jsem s ním přestal, protože jsem zlanivěl. Takže mě hmm. v tuhle tu chvíli jako brandy mě jako v tuhle chvíli jako nez, spíš nezajímají a mám vlastní, že? takže to je spíš jako takové to řešení tady tohle toho problému. A druhá věc, jako nezvou do škol, a tam je to jednoduchý, ty prostě jenom nebudeš politický, to je všechno, že jo? jako prostě, já absolutně nemám problém ohledně zvaní kamkoliv, jenom prostě jde o to, že součástí toho je, mluvím o těch, o těch věcech, o kterých mluvím, že jo? což je nejčastěji prostě nějaká, jako uh, popularizace vědy, no? takže prostě vlastně. nedáváš tam žádný, jako samozřejmě může člověk říct, že politika ve skutečnosti se promítá do všeho, jo, takže tady můžeš, můžeš dát nějaký ten argument, ale prostě je to, je to, stále, to samý, no, takže jako okay. není to... A, a, kdyby tě zvolili do sněmovny, tak tam bys to vnímal jak? Uh, to no, tam, by, tam, by, se to, tam by se to, uh, tam by rozhodně to znamenalo, že bych nesměl dělat různé věci, jo, jako protože, uh, co, už, jenom, už jenom, tím samozřejmě, jako, že podnikatel, že tak narazíš samozřejmě na konflikt zájmu, že, v některých, v některých uh, věcech, takže jako nemůžeš, a pak samozřejmě jako uh, ta přítomnost, přítomnost těch, uh, ohledně těch škol, tak ono je to taky takový jako zvláštní, jo? protože uh, to není tak, že by si školy nezvaly politiky, že uh -huh. jo, jakože zase to není, není takhle, takže ty si ty můžeš jako říct, v jaký, v jaký kapacitě tam přicházíš taky, jo? jakože to prostě to, že prostě jo, uch, to jsi schopný a rozumím, že pro některý lidi to bude deal breaker tím ne? způsobem, že prostě ten ten člověk tam nemá co dělat, protože má tyhle názory a zase řekněme si upřímně a to je ta velká věc Moje názory jsou docela jako se, není to, není to extrémně vymazený nikam, jo, takže ten to, že by byl nějaký jako ohromný konflikt, ohromný no, konflikt ale. s politických, jako politické jak si, taky jako nemyslím, že by to že by to nebylo, ale osobně jsem ochotný to obětovat jako tady tohleto. Hmm. Tak ono hmm. se strašně záleží jako co děláš a jak budeš fungovat, protože jako jestli ta tady tým jako plánuje někam se jako dost, ně, někam, jako angažovat, tak asi ale... je to debatní klub jako neo, neovlivní, no? ne ale je seba. pravda, že jo, třeba ne, teďka, no. Třeba tohohle uh, o tomhle to může vědět, protože děláme kampaň samozřejmě s dárkem pro Putina ohledně dronů. Je, je. Jo? S A... tím, s Kubou Maříkem, že jo. No, jako no. Ta důležitý je, že s dárkem pro Putina, to je ta, hmm. hla, to je ta hlavní věc, co třeba konkrétně no, To mě seré. A to mě vůbec dá, můžeš úplně v pohodě, můžeš se tam, každý se může přeregistrovat, dá tam to je, to, je to, na to, na ter termodrony. Hele, takže, je to, takže můžeme i říct, že to není, není <kým> nejsou to agresivní drony, jsou to. A hromada influencerů, který já jsem oslovil, který jako byli ochotní do toho jít, velice rychle narazili na to, že nemůžou, protože mají jo. spolupráci s XY. Nebudu samozřejmě říkat žádnou firmu, která, jako, která, v podstatě to vyhodila jako možnost. Jo, protože to je moc politický pro ně. Já se to takže... zvolením do tohohle zapojím, že k tomuto tématu se nemůžu vyjadřovat, protože vím, že znám ano. ty lidi. Jo. A já já, já znám hmm. nejenom ty lidi, já znám i ty firmy, které no, měly tady větší problém. Že? Právě, Takže jako, jako vím, vím to. Osobně já bych raději dropnul ty firmy. Jo, to, je, to je prostě moje to, než abych prostě se vzdal, vzdal té podpory tady v tomhle ohledu, ale to je, to je jako moje, moje preference. Ale zase říkám to z toho hlediska, že já a uh, já jsem relativně chudý youtuber, že jo? takže jako to není o tom, že já bych přicházel o obrovský prachy, jako tím, že, tím, že dělám, tím, tím, že dělám tyhle podpory. No tak ale takhle, mně, mně přijde, že ono to je strašně složitý v tom, že ty pokud bys chtěl akorát vařit peníze, tak prostě do politiky nepůjdeš a budeš dělat něco. Jo, jakože, jestli, jestli mě chápete, ale ono potom no. po nějaké době, tak to není v prachách, že jo, prostě chceš dělat jako něco, co třeba dává nějaký smysl a přijde mi, přijde mi že uh, jako to, že budeš v nějaký straně, tak tě bude logicky vždycky diskvalifikovat u něčeho. Jakože u nějakých diskuzí, u nějakých debát, já nevím, u, u nějakých partnerů a tak dále. Jako logicky třeba, když jsme tady měli teďko minulé pozvaného Jarkovského, tak taky mm -hmm. se s ním bavíš jako s Pirátem. Chápeš? Asi. Jo, jakože prostě to je naprosto jako normální podle mě, protože ten člověk ne. jako je součástí té strany. Kdyby, ne, ale kdyby to... přišla Gregorová, to stejný, kdyby semka přišel, nevím, kdokoliv jiný, třeba kovařík, tak taky jako vlastně vnímá, že je s babišem. chápeš? Jo, a tak to, no. to, je, to je, i ten, že ten důvod, proč já jsem předsmrdávač, jakože tam, tam jde o to, abych jako částečně neměl tu, ono, on, zase řekněme si upřímně, pokud nejseš prostě v nějaký jako vysocí, vysoký pozici té strany, tak jako máš absolutně nulový vliv jako na, na tu, stranu, že já si, jsem, je, to, je, je to takový, jako, že akorát máš přístup na nějaký příspěvek na fóru, ke kterému se jiný člověk nedostal. To je všechno jako v podstatě, mm. jo, v mém případě. Jo, takže to není, to není, o tom, že já bych měl právo hlasovat, já nemám vůbec žádný ty, jo, to, to, to předsmrdávače. A kdybych se stal členem strany, tak je jediný, co mám, tak mám právo hlasovat zase. Jo, to není jako o tom, že by to byla nějaká, že bych najednou měl notičky toho, co mám říkat, že jo, nebo takovýhle jako věci. Ale lidi to tak berou, jo, je, to, je to, prostě to. Takže, ale, takže je to ten důvod, proč osobně jako do toho úplně nejdu, už abych se jako zbavil toho, aby byla ta jistota, že teda nejsem, nemůžu být tímhle tím způsobem ovlivňovaný nebo hmm. tak, protože prostě, že to jediné, co to, co to je, je tak maximálně, že mi akorát napíše někdo jako občas, že to je, to je všechno. Ale tam není, tam moc není, jako, že by, že by Uh, myslím si, že tady bych obecně jako doporučil lidem, jako který, který se zajímají o politiku a myslím si, že lidi, kteří tady budou se budou zajímat o politiku, koukněte se fakt jako na to být člen nějaký strany jako nebo takhle, jako, že to není, není, to, co si představujete nezbytně. Jo, jako většinou to znamená prostě pro mnoho lidí třeba dvě hodiny měsíčně jo, jako nějaká aktivita. Jo, že to je jenom o tom, že víte trochu víc o nějakých věcech lokálních nejčastěji, co se děje prostě ve vašem okolí. A není to špatný trochu jako vidět víc po tu pokličku jenom tím, že tam jste. Jako. A neznamená to žádnou, jako, neznamená to fakt, jako, že, byste, že byste museli najednou v tu chvíli být hlasná trouba té strany. Hele, pojďme chlapě dát poslední téma dnešního dne. Hele, Týme, ty si to chtěl řešit. Jurečka a, začal mluvit o tom, že by mohli na brigádu legálně chodit 14 letý. A teďko, co si pod tím mám představit? Mám si pod tím představit legální dětskou práci? Nebo mám si pod tím představit jako a, normální způsob jako při výdělku? Nebo jak to vnímáš, prosím tě? Tak, já bych rád řekl, a tady chci, aby to velmi expozitně zaznělo, že to neschovávám, já jsem v této oblasti fakt extrémista. Jo, že jako, co se týče prostě definice slova extremismus, já mám fakt extremistické názory, protože já si myslím, že je dobrý nápad legalizovat dětskou práci. Tohle mm -hmm. není legalizace dětské práce. To prostě jako za žádných okolností není. Jako že já jako člověk, který chce legalizovat dětskou práci, tak říkám, tohle není zákon, který já si představuju. A tohle je podle mě něco, co prostě jenom ukazuje, že brigádu máme nastavenou na nějaký rok, jo? že třeba. Uh, kolik je to teď Od 15 jsou brigády, no, že 15, jo? 15. No, no, no. Tak ty jenom prostě posuneš aha. ten rok o jeden dopředu. Dám analogii, jestli můžu, jo? V Americe nemůžete pít alkohol do 21 let. Mhm. Kdyby Trump nebo Biden nebo kdokoliv by řekl, můžete pít alkohol od 18, a někdo by napsal článek, aha, vy jste legalizovali pití alkoholu pro děti, tak to přeci jako nedává smysl, jo? Že jenom, jako, jenom to, že posunete ten rok. O o jeden dozadu. Samo o sobě neznamená, že to nutně je dobrá, jako, že, že to jako legalizuje celý ten jako aspekt. A důvod, proč mi tohle přijde jako strašně jako důležitý téma, je to, jak jsou lidi úplně mimo na tom internetu, hlavně teda někteří piráti. Protože um, ten nejčastější argument proti tomuhle, co já slýchávám, je, děti by měly být ve škole, anebo se bavit a ne pracovat. to podle to mě, mě nevyvrací vůbec nijak tenhle zákon, nebo respektive výhody tohoto zákona. Máš se mu nějaké Vyvový. zdraví, Prosím, to bych fakt chtěl by vidět no. to Jo, ne, ne, tak to, to, zra, to, jsem viděl taky, hele, takže to není, takže anekdoticky potvrzuju, že jsem, že jsem viděl tady tohoto. Myslím si, rozhodně bys to našel u toho, u oh, shit normálně, uh, Mikuláše. U oh, to, to, je on, jo, tam, tam, já, jsem, to tam jsem to rozhodně viděl. viděl No, ale tak dobrý, ale jakože že tohle, to, tohle, jsem viděl u něj. Ale ne, jakože taky, taky ohledně, ohledně, těch brigád, jako o 14 let nebo tak, to posunutí o rok, tam je, tam je přesně pro mě jako, jako člověk, který, který není radikál. Jo, tak je, tak, je, to, že si taky myslím, že prostě ta, di, ta diskuze o tom, kdy, to je v pořádku, v nepořádku. Si myslím, že by měla být širší a těch 14 jako, let mi nepřijde. Jo. Tím, tím způsobem zase, jakože, kde, bereme, kde bereme to, že jo, protože jako třeba můj můj brácha od, od nějakých 12 let chodil, chodil na benzínku uh, utírat sklad hmm. aut. Že jo, prostě kdo dostával prachy od těch potenciálních která řidičů že jo, za tuhle tu věc. A teďka jde o to, jako, tak se teďka bavíme o tom, že by, že by tohle neměli, Jo, nebo jako, jo, kde, kde jsme jako přesně uh, v tom, uh, kde, kde přesně by to mělo být určený. Já prostě asi si myslím, že prostě 14 let by taky jako bylo v pohodě, Jo, tady, tady, přesně to, co já bych potřeboval, je něco pořádně data driven. Ať mi ukážou, že to má nějaký škodlivý teda účinek oh. jako pořádný. Jo, já jako, chci, vidět, chci hmm. vidět, když teda to, nebo jako, že, že prostě najednou 90% přestane, přestane chodit do školy, zhorší se jim známky a budou chodit na tohleto. Jako, když kdybych tohle viděl, tak bych jako asi byl jako zaměřený proti tomu. Pokud bych viděl naopak, že to může znamenat, že můžou vypomáhat svoji rodině, která na tom není finančně dobře a tímhle tím způsobem pomoct, nebo to že, to, že, si můžou koupit prostředků k každý den díky tomu Tomu, prostě to je to je zvěc, věc, která jako zase by by mě hnala víc do těch tě, jako 14 let, jo? Jakože ať, ať to je tím letím nebo tím způsobem. Nevím, nebo ale to, já, to, já teda jako nejstarší z vás, tak já jsem jako pro toto klidně srazde ještě níž, teda. Prostě přijde mi no, jako tak, že no, já, já si vybavuju matně, že jsem chodil v nějakých 11 letech taky jako na brigádu, samozřejmě jako na černo, protože to to nešlo jako jinak, že jo. A ta nepřijde mi, že by mě to jako nějak zničilo, jo. Tady má akorát Tomáš no. celkem dobrý argument, že on jako není prej proti tomu, ale že no. je proti tomu, aby potom se nestalo to, že by rodiče tlatili ty 14 letý k tomu makat. Jo, no jako, a to, že je, to je, to je to pro mě tady, tady, jako chci no. jako úplně se dosrat, jo, jakože. No. Dobře, tak se teda ptám. Máme brigády od 15. Kolik procent 15 letých dětí jsou v České republice nuceni svýma rodičema pracovat na brigádu? Jo, mě jako úplně seriózně otázka. Já vím, že to bude víc jak jedno dítě. To prostě uh -huh. víme, že bude víc jak jedno dítě statisticky. Uh -huh. Ale otázka je, je to dost hodně dětí, abychom tu brigádu posunuli z 15 let na 16? To je podle mě ta otázka. A nejspíš, kdybychom udělali nějakou tuhle odpověď, jako, něco bychom vyskoumali, no. tak bychom dostali závěru, že i přesto, že třeba, nevím, 100 dětí v republice je nuceno makat rodičema na brigádu, prostě, protože ty vole, nevím, jsou romové nebo já nevím co, prostě. Tak to přece neznamená, že budeme posouvat tu hranici na 16. Protože za máš obrovské množství lidí, kteří teď pod 15 let pracují na černém trhu, jak říká Petr, jako v rámci brigády. Ale černý trh prostě není dobrá věc a asi nevím, jestli to mám vysvětlovat, jako proč je špatný, aby děti byly na černém trhu. Um, a, potom druhá věc je, že ty podle mě jako máš případy lidí a řekl bych, že to bude statisticky více než 50%, i když je to jenom odhad, kteří jsou rádi za to, že můžou pracovat v dětství a můžou no, si prostě koučit věci. A my přijde, že prostě piráti v tomhle tom, a ty pro mě, Martine, že to jako říkám jako piráti, ale někteří piráti, jo, um, strašně moc z vás furt tvrdí, jak jste data driven, a pak napíšete tuhle hovadinu bez jakýchkoliv dat. Prostě to prdele, jako. Tak jo, já, <laughs> já říkám, jako, že já to, já to Já o sobě nemám rád můžu. komunismus. Ale ta, ty vole, ta důležitá, ne, to, co se musíme, to je, já jako kapitalista jo, se ptám na tu hlavní důležitou věc, a to je, kolik dětí si následně koupí trilogie vědecké kladivo těch peněz, které vydělali na brigádě. Takže <laughs> jako, pokud uvidíme, že prostě hromada 14 letých nemá momentálně peníze a jestli to schopná koupit kvůli tomu letomu, já jsem pro 13 let, ale 12 let, ať makaj. Yes. Jo? Nejironicky ano. Pobě, let's go. Ne, jinak ne, já, já tady to... jenom odpovím v Uh, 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 já tam odpovím v chatu, že se mě ptal, co jsem dělal za tu práci v těch jedenácti, já jsem, uh, já jsem nosil papíry do tý, do, do sběrny a pak jsem ty vole ještě uh, vynášel nějaký jako koše a bylo to super, teda upřímně. A donášel. No. Jako um. mě, prostě, mě prostě přijde, že si lidi jako pořád tak nějak vybavují to, že ty vezmeš desetiletý kinder a hodíš na stavbu to se jako nebude dít tohle. Ano, Navíc přes... byl tu velmi dobrý argument od člověka, který je vlastně agentů tady v chatu a to je to, že 99,9% brigád je od 18. Takže stejně tohle to je jako něco, co bude opravdu ovlivňovat pravděpodobně jako desítky stovky dětí, který by to tak chtěli prostě makat jako legálně někde. Jestli se chápem. Jo. Jo, ale tak tady, tady přesně nebo to, že prostě pokud se bavíme o těch návrzích, tak pro mě osobně je to o tom, že já bych no. potřeboval, ať mi pořádně teda ukážou jako ty čísla, které tady tomu mají k tomu rozhodnu, jako co k tomu, co k tomu přesně jako pořádně vede. Že jo? Jo, takže já jsem se třeba jako nekoukal na detaily tady tohle toho návrhu, že jo? předpokládám, že tam něco bude, aby to nebylo jako jen tak, jen tak z fleku, ale uh, osobně, osobně prostě za předpokladu a... Za předpokladu, kdyby se prostě neukázalo, že najednou z ničeho nic děti mají mnohem víc rakovinu, protože makají od 14, nebo já nevím, prostě nějaká, nějaká věc k tomu, tak jako bych Většině, neukázal, neukázal. Já mám fakt problém jako s některými výrokama na Twitteru, jo. Nemohli by třeba 14 letí děti lidi dělat to, co chtějí dělat? A Tomáš, já jsem čekal na nějakého libertariánského člověka, abych se ho zeptal na moji oblíbenou <tým> dvojice otázek. Měli by mít 12-leté děti možnost pracovat stejně jako ostatní, když budou chtít? Měla by být legální sex work? Vy to jsou dvě úplně jiné věci snad, ne, sakra. Ne, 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 ja, ja, tohle, je velmi, tohle, je velmi, tohle je velmi známý argument proti libertariánu, mimochodem. Tohle jako, tohle no, je Já, Počkej, počkat, já mám, pocit, já mám pocit, že to jsou dvě různé věci. Jako měl by být Samo. legální sex, for, sex for, je vyloženě jako jenom věc, jakože, na kterou se jako, že to je spíš, jako řekl, jako, že uh, jako to je spíš otázka, kterou položíš jenom, aby si spíš zjistil, kde ten člověk v tomhle tom je. Protože některý lidi jsou přesně pro super svobodu a pak zjistí, že jsou proti prostituci. Jako ano, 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 Takže, není, jako nemyslím, jako otázka je samozřejmě, já můžu teďka Tomášovi rychle napsat, jak to, myslel, ale myslím si, že tyhle dvě otázky jsou skutečně jako jiný otázka. A on jenom chtěl rychle vědět, kde ten člověk jako je. Jo, to, bude, to, je celý. Jenom aby jako věděl, kde to je. Takže položíš ty dvě otázky jako sondy, aby si získal odpověď, aby si věděl, kde, s kým se vlastně bavíš. to je takový vlastně strašně jako zvláštní. No. A ne, ne ten, ten, problém, je, ten problém, tohle je, jako zase, tohle je problém strašně, bych řekl, Twitteru. A já jsem, já jsem o tohle to psal ten post, že mě osobně na Twitteru jakož fakt štve to, že je to místo, kde se máš vyjadřovat v relativně krátkých úsecích. Jo? Samozřejmě je možnost vyjadřovat se v dalších, ale ta myšlenka zatím je to v krátkých úsecích. A je to místo, kde lidi nejvíce rejpají v niancích. Jo, jakože vyloženě tam je nejvíc pedantických těch, který se musí každou věc rozebírat do super detailu na platformě, kde se blbě věci rozebírají do detailu. Jo. A to je prostě, takže furt je to, že, že přijde, že každý je, každej je na Twitteru od toho, aby ta, chytal někoho jiného za slovo, protože ten, ten je těch, těch pár větách nebyl schopný vyjádřit širokou myšlenku svojí filozofie. Je kámo, to se zase mými tohle. Pardon, to je je tak strašného, tohle to tak strašný, vidět, jo, normálně. Ach jo. No a prostě v každém případě, já, já kdybych chtěl jako jako vystřelit nějaké moje nastavení, tak mi teda přijde, že by to klidně mohlo jít i po 14 let. A, a pak je jako otázka, kdyby se to jako mělo zastavit samozřejmě. A, a tím bych to a asi... když uzavzila. to někdo bude klipovat, baví, bavíme no. se o, o prvním sexu, jo, kdybyste byste chtěli vědět. No a to asi úplně ne, jo. Jo, mega, ne, ale už, ne. To, už, to je, ten, ten klip bude fungovat. No, řekl, já bych byl i proto, aby to mohl mít než 14 let a Rozhodně. já jsem jenom ten doplněk a máš dobrý klip. Zrovna u toho, já jsem si, jsem si, jako celkem jistý, že ten uh, věk je nastane dobře. Jo, ale to je <coughs> zase tvé téma na hodně dlouho, ty Ale no. já jsem, já jsem sex poprvé 21 a já si myslím, že nemá smysl začínat dřív. pořádku, úplně ideální. Takže tam bych toto, po trestem smrti samozřejmě, nikdo nesmí Přesně tak. Já bych zakázal celkově sex prostě, je to mm, mm, je to... Ale, je to že jako může... máš pravdu. Přesně tak. Ty bys jako, li... by by jako libertarián zakázal sex? Já bych zakázal všechno. Já bych zakázal <laughs> sarkazmus, to je další <laughs> věc. Dobrá. Hele, tak máme podle mě docela dost věcí probraných. Máme tu jeden z nejdelších našich debaklů. Já jsem to trochu předávám, já se omlouvám. Ne, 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 nás okay. to bavilo. A, a, fakt bylo to velmi příjemné na to, jak Slo těžký to s tím Trumpem, tak um, podle mě fan. Ještě mi přišlo strašně vtipný, když tady před ne, půl hodinou někdo napsal do chatu, že ty vole, proč si vždycky pozvete někoho, s kým všichni souhlasíte, vždy tenhle celý debakl vůbec není o žádných, diskuse, jakože o žádných nesouhlasech. Do píči, já doslova nemám rád demokracii, a oni jo, tak jako se asi kurva budeme neschodovat na věcech. Já fakt nevím, co to dneska jako, Já mám v v tom, ruský mít, parlament. Teda. Jsou tam super Já, lidi. já mám rád třeba pizzu. Máš rád rusko, ty me? Ananasem. Mám rád pizzu s ananasem. Já fakt, jako, actually, mám rád pizzu s ananasem. A Petře? Fakt... Jo, taky. Ne... Ne. Pizza s ananasem je něco, kvůli čemu by začal válku, ty vole, prostě. Hmm. To by nemělo být legální. To je úplně, pizza s ananasem je úplně ta stejná věc, jako... Já vám to musím ukázat, jo. Já jsem ty vole dneska vytek. Zjistil jsem, že ve Starbucksu mají za 95 korun uschlej kus chleba s pistácí. S pistáciovým krémem. A to, tohle jsou jako ochotní prodávat. To by to má legální. Jo, někde? Tohle, tohle třeba za mě jako už je fakt důvod pro regulace normálně. Jo. To je neuvěřitelné, to ukážu. Já jsem si u toho fakt nemajch chcípnu. Ale to je z mýho hlediska, to je na trhu. Prostě, když to někdo chce koupit, tak Kámo, to má koupit. Ale ne, Tohle, tohle by nemělo být legální vůbec jako existovat. Jestli no. mě chápeš, jo. Za, za tuhle částku rozumíš. Ale tak to vypadá, jako jenom prostě to nějaký jako desertový ten. To, jako... Ale to mě já, vůbec nezajímá. Já, jako... já bych to rád dal prostě do kolonky zakázané, podobně jako pizza s ananasem prostě. Martine, jak to vysvětlím. Nebo třeba vysvětl Starobrno, vysvětl? prostě. To v, v tyhle ty tři věci bych tam plně dal úplně všechno. Martine, jak to vysvětlím v tvých komunistických pojmech, jo. Samotný Aha. fakt toho, že Saliu. Petr se musí občas je, je, koukat je, je, je. na voltu na tuhle obrázek, tak je negativní externalita, protože ano. i špatná ta estetika, může být negativní externalitu. což znamená, že bychom to měli regulovat a danit, aby to mělo, Nepočkat. aby to našlo ten sociální... Akviliberu. Nemáš pravdu, hele, jako jestli, já se to pochopil, hele, já to vysvětlím v tvých libertariánských. Jo. To v podstatě, protože to existuje, narušuje ho NHP. Mm. Kápež, tady jde o to, že to je agrese proti Petrovi, Ano. Jo, takže v podstatě tady jde o to, že to absolutně jasně porušuje prostě non-agresion principle a v tuhle chvíli jako je absolutně přidat, jako myslím si, že tolerovaný, aby prostě vypálil Starbucks. Doslova, doslova západ nám bere naše peníze a cpe nám pistáciový chleby. Komunista, to... centrista a libertarián se shodli na základu. <laughs> můžeme se, se shodnout prostě z mýho hlediska absolutní porušení NIP. Jako, absolutní. Ale <laughs> <Hele>, perfektní. <laughs> Chlapi, já vám mnohokrát děkuji za krásný večer. Uh, já bych chtěla specificky poděkovat dneska Timovi a velmi bych chtěl poděkovat Markinovi za to, že přišel. Poprosím nějaký tady potlesk pro Markina. A vám snad... ukážu pindu snad se neslyšíme nakonec, s tím, že bych jenom rád jako na závěr řekl, že veškeré ty informace okolo amerických voleb a nominace Bidena jsou hodně čerství, takže to budeme asi jako všichni tři, i ze sváťou, všichni čtyři, jako pokrývat jako během celého týdne. Takže se potom těším na updaty. Ty vole, ten kůre, chat zase jebnul. <laughs> Že super. hlavně, že, že vždycky mají připravené jich kopy pastu nějakou teda v tomhle. A detail. to je super. A tak ty, ty, musí být zvyklý ještě s... Jak se jmenoval ten váš podcast s Mně Mě to úplně vypadlo. Podcaster. Podcaster. Musí být zvyklý na za těch deset let, nebo jak dlouho to je. To je nejhorší, že to je asi 8 let, no. Mm -hmm. Jakože já Dva jsem patánc. měl výročí, výročí mm. ne, já jsem měl výročí uh, amputace a my jsme to děla začali dělat, když jsem byl v nemocnici. Takže to dává smysl. Mm. Krásný. Takže tohle to je jako 8 let. 8 let. Jsem si uvědomil, Dobrý. že to, že už jsem nerolantní. E, prosím tě, Petře, ty budeš končit stream, že bychom si potom ještě zavolali ohledně... Jo, jo. Já, to, já, ale... já se tady rozlučím s divákama, někam vás pošlu a dorazím na kol. Kon, Pro diváky zajímá věc, uh, už chystáme další uh, debacle live docela brzy, zatím ještě asi nebudeme říkat, kdy přesně, ale bude to v září uh, před těma... Jo komunálníma volbama. Je to, je to tak. Já, já teda asi možná jako rovnou řeknu, že to bude někdy mezi 19. a 21. září s tím, že uh, řešíme prostory a já to asi možná zítra ohlásím, uh, protože čekám Matě, na smlouvu. Kdo děláš? Souchlazu. <laughs> <laughs> Dobře. <laughs> tak jo, mějte se chlapi zatím. Čauko, díky. A, čau. Au. Děkuji za pozvání. Čau, čau.